Tak a jsme živě. Ještě někoho, poslední kontrola. Postrádáme ještě někoho na serveru? Ještě někdo? Asi mě, ale pravděpodobně nemůžem letat s vámi kvůli tomu, že mě zdochl trakýr. Aha, a to je kdo? Pardon, jsem teď si nevěděl jméno. Emirias. Jo, Emirias, asi to je zdochl trakýr, jo. Dobře. To... Schyza trakýr, zamral. Zkus to odpojit a připojit, no. To je reklamace jasná. Nesvětě diody. Nesvít? Fasly diody. Takže pravděpodobně se něco stalo s kablom, nebo někdy nastal zkrat. No. Čiže já jsem dneska v pozici diváka. To je blbý. Marduku, já se připoju, já jsem musel kvůli taky dostatovat. Jo, jo, tak řekni, až budeš na značce připravený. Mm-hmm. Vítám jinak všechny v chatu, o Hepšíku, Milouši, Aresi, čus, vítejte. Jinak teda já si dám takový malej úvod, jenom dneska už je to teda druhá část toho základního výcviku. Nevím, jak moc tady byl kdo na první část, anebo kdo je tady na druhou. Dneska už to bude všechno o... Máme tady letové vlastnosti, radar a práce s radarem, útok, obrana, rádio, autopilot, jo, a radio, navigace a PRMG, to bude předmětem diskuze, ještě to se musíme domluvit hlavně s Hokem teďkon, jak to s tím uděláme, jestli to stihneme dneska, nebo no, to uděláme speciálně, na to dojde řada. A pak máme prostor pro diskuzi a dotazy, jo, takže dneska už vlastně máme všechny ty základní věci jako start, pojíždění, vzlet, přistání za sebou, takže se pro jistotu ptám, je tu někdo, kdo jakoby ještě tyhle věci neovládá, nebo kdo by v tom potřebuje něco objasnit? Ale přistání je takový 7 z 10, řekněme. Jasně. Že mě to nepřekvapuje, killer. Ale jaká je přistávací rychlost? 320, 330. Hele, já to dělám třeba na 300. Dneska jsem měl stejný dotaz od Čišiho na Discordu soukromých a psal jsem mu, že to dělám. Já to dělám tak, že prostě na 360 do podrovnání podrovnám. Srovnám to, že jo, nad tou dráhou a nechávám to pomalu plynule zpomalovat, až si to sedne. A klapky vysunuješ, až když už je zarovnaný s dráhou, nebo kdy dáváš? Ty nechávám celou dobu nechávám klapky. Na klapky, landing prostě. No jasně, už když jdeš, ano, celý na tom okruhu, jo, nevím, v tom druhém legu, že jo, po tom breaku většinou, jestli děláte nějaký takovýhle okruh, tak holku, když tak mě oprav. A speed breaky? Vůbec. Okay. Ono už jako s těma klapkama a podvozkem sotva letí jako. No, ale tam je hlavně důležitý, to je něco, co jsme probírali třeba i ty první části, že tam funguje ten systém ofukovaných klapek. To znamená, že tvůj tlak záleží hodně na tom, jestli máš nějaký otáčky na motoru. Protože MiG-21 má takzvaný systém ofukovaných klapek, kdy se vlastně odebírá ještě vzduch z motoru a ofukují se tím klapky. Tam to je vidět, když jsou vysunutý vlastně do té přistávací polohy, tak jsou také vidět to ofukování a to ti dává hrozně moc vztlaku, jo. Ale tenhle ten systém funguje jenom na určitým otáčkách, jo. Nemůžeš mít stáhnutý plyn úplně na minimum, je tam vlastně, je to vidět i na té plynovce, že je tam nějaká poloha pro landing. Jasně. A vlastně během toho přistání by si neměl jít nikdy pod ní, aby tenhle ten systém právě fungoval a měl si dostatečný vztlak. To já přistávám dost jako pod plynem. To jako, to no. Okay, má na začce, jo? Už jsem připojený. Tak jo, super. Kde přesně to je, Milouši? Je to vlastně na spoji toho křídla s tím trupem. Já to asi možná... jestli ještě nějaký dotaz, když tak těm základním věcem? Asi ne, takže můžeme začít nahazovat stroje. Já vás poprosím, vezmeme i nějakou výzbroj rovnou, jo. To znamená, vemte si dvě obyčejní R60 a dvě R3 RK a velkou nádrž centrovou 800 litrovou, aby jsme vydrželi ve vzduchu chvilku. A vlastně to teď konáhle. Klasické R60, ano. Dejme si klasické R60 ty MK si něco řekneme jenom. A jakože na jeden ten podvěz dvě nebo po jedné? Po jedný, jo, celkově čtyři rakety, jo, dvě R60 a dvě R3R. Tam já, co se týče těch podvěsů třeba, tak ty dvojitý bych vám nedoporučoval, protože mají
velký dopad vlastně na vlastnost, na letové vlastnosti toho letadla. Jo? Hlavně rychlostního, odpor prostě těch podvěsů je velký. A když tomu třeba ještě nakombinujete nějaký střely, které jsou na těch starých pilonech, jako je například to R3R nebo R3S, tak ty starý pilony na tyhle ty starší střely mají ještě jakoby další horší ten drag index, jo? Takže to je zase další zpomalení a nevýhoda pro vás. Počítáme, že se tam dával? Dáme protiopatření? Protiopatření jsem dal taky. Jo. Protiopatření a taky. A nádrž středová 800 litrů. Já to teda nahodím, začněte to nahazovat rovnou, já tady během toho ukážu i ten systém těch ofukovaných klapek. Myslím si, že když jsou vysunutý plně, takže by to mělo být vidět ten systém. A rovnou dát ohřívat i radar. Určitě, určitě. Jo. Jo. My jsme to minule probírali, že je to jakoby dobrá praktika dávat nahřívat už během toho startupu právě. Jasně. RSBN nějaký ladit, nebo jestli? Nemusíme teďkon, můžete si popřípadě v kneeboardu dohledat, jaký je RSBNko tady, min vody. Klidně si ho naladit, ale ne, zatím to nepotřebujeme. Na nalčíku jsme. Jo, pardon, tak nalčík. Tak, já tady mám ty landing klapky. Stranou nahodím celý, ať to mám připravený. Tohle. DS-ko zrovna. Kanál 8. Jsem na nic nezapomněl. Tak, já tady ukážu ty konce systém těch ufukování těch klapek. Jak je Hoku nějaká free kamera? Jak se dostanou nějaký free kamery? Kontrole 13. Tak. Ale... No, nemůžeš ji dát jakoby úplně k zemi, takže moc se tam nedostaneš k tomu klapkám. Možná s F4 můžeš zkusit nějakou gymnastiku tam. Jo, takhle až, ty vole, no. Ada. Tady je to trošku vidět. Tady je to jako u mě na Steamu trošku vidět. Je to takový, jsou tam dva otvory, na každé straně jsou dva otvory, kudy právě vychází ten vzduch a tím se ofukují ty klapky. Já doufám, že je to aspoň trošku vidět na tom streamu. To vlastně mezi tím trupem a přesně kde končí ta klapka, tak je tam vidět takovej
takový černý výfuk vlastně, jako by to vypadá, kudy vychází ten vzduch a ofukuje ty klapky. Myslím si, že to by mělo být ono. SPD, Ratostat, ano, to je, jak píše Stasniper, to jsou ty rakety, pomocní rakety pro krátký vzlet. Tak. Takže tak, to je k ofukování těch klapek. Tak jo, jak jsme na tom s tím nahazováním? Mají všechno všichni nahozeno? Je tu někdo, kdo nemá ještě nahozeno? Já jsem nachystaný. Killer taky. Tak jo, to vypadá, že mají všichni nahozeno. Takže se pojďme přesouvat pomalu. Začít taxovat a přesouvat se k prahu dráhy na vzlet. To je tolik MIGů 21 pohromadě, to jsem snad neviděl ještě. Že začneme vstupovat i na dráhu rovno, jo, zase se tam srovnáme, uděláme ten vzlet jako v první části, to znamená, jestli tady srovnáme na té dráze a postupně odstartujeme. Já jsem v první části nebyl, tak jestli možná prostě nějaké instrukce. Do šachovnice normálně. Přesně tak, do šachovnice. Je. Jestli máte třeba nějakou dvojici, tak můžete ve dvojici, pokud nemáte, můžete normálně v jednotlivcích. Je to na vás. Jestli půjdete s někým za ručičku. Antik, letíme spolu. Nevím, kde jsi. Já taky nevím, kde jsi. By se nestalo, kdybychom měli své obvyklé červené a žluté barvy. Já jsem 87 číslo. Můžete se když tak identifikovat přes F2, že jo? No, mělo by to být labely, když tak povolený. Může to se zapnout. Já jsem 84. Jo. A nebo jak říká Hawk, zapnout si labely. Jo, nenechávej ty tam moc rozestupy mezi náma, ať se sem všichni vejdou hlavně, jo? Killer, ty máš co za číslo? Chtěl jsem 88, ale to už bylo zabraný, tak mám 18. Ještě kousíč, já jsem tady třetí teďka. Jo, tak já jsem to ještě to můžeš pár metrů klidně šoupnout. Jo, právě, už tu šoupnout. Ježiš, no.
pojď. Hlobatome, já se na Apache vůbec nechystám, ale mám takový malý tušení, že možná Hawk. No jako budu kupovat, no. Bude kupovat, otázka byla i jestli v nějaký tutoriál nebo něco takového, nějaký poučný videa. To je asi víc práce než kolik bych chtěl si jako jasně dát na talíř, takže. Už mám jako dost rozdělených věcí, ke kterým se už teď nemůžu donutit, takže. Jasně. Ondra, dobrá poznámka, no. Ani nevím, 84, Ravene. To ani nevím, Ondro, jestli můžu Hawkovi přečíst, ale on si to asi pravděpodobně já přečet sám. To je jedna z těch věcí, no. A tady se rozsvěcili světla. Když tak to bude jediný, kdo nesvítí, jo. Pořád nepamatuju vlastní bindy na ty světla, jo. Tak dobře, no. Tak. Byla to, že jsme všichni, že jo? Nikoho nepostrádáme už. Kdo by ještě byl někde na taxovačce nebo v parkovací oblasti. 2, 4, 6, 8, 9 migů, ano. Krásných 9 migů. Takže jenom teďko ještě předtím zatem probereme nějaký plán, jak to proběhne. Já tady teďko ty tři body jsou letové vlastnosti, radar a útok. Jo, to znamená zbraně a výbava. Vezmeme to v trošku jiném pořadí, protože předpokládám, že radar ještě asi nebude nažavený u většiny. Takže to vezmeme, nejdřív si vezmeme ten útok. Probereme ty jerka, které jsou poměrně jednoduchý. Potom se dostaneme k tomu radaru. A potom potom s tím spojený ty RTR-ka, ty radarové střely. A na konci bychom si ukázali ty letové vlastnosti, protože tam máme já pár věcí, to jsou nějaký ty krajní případy, kde si můžete urvat křídlo a takový, takže by bylo blbý se zabít ještě předtím, než si zkusíme ty střelby. Takže tak a můžeme jít na vzlet, jo, postupně. Tak, budeš asi se mnou, Hawku, předpokládám, nebo? Jo. Tak jo. Myslím, že ten label, jak se zapíná, jsem to nikdy nepoužíval. A levej shift F10, tím cykluješ. Aha. Jo, díky moc. Jo. Tak jo, tak já mám, ještě se teda ten zrtán ještě předtím začnem vzítat. Má někdo s tím vzletem nějaký problém, nebo chce po případě připomenout, tak by to mělo probíhat správně. Dobrý, všichni vědí, takže můžem. Tak já jdu Hawku na brzdy. V jakých tak zhruba intervalech? Hele, potom co se ty před váma, co se odlepí od země, tak napočítejte do pěti a můžete. Jo? Já mám mít roztočený na brzdách. No? Můžeš. Můžeš klidně, klidně můžeš. Okay. Jo, takže Hawku, brzdy 100. Odbrzdit 2, 1, teď. Forsáž 2, 1, teď. Jo, rádu s tebou teda. Jo. Tak rotate. Jeden, dva, ježiš, na mě zbyl antík. 4, 5. Moňa. Gear flaps. A světla ještě. Stihnul jsem světla předtím, než jsem je urval, yes. Tak. Zvedli. Rotate. Tak, 1, 2, 3, 4, 5, jedem. Tak. Stahuju na Buster Hawku jenom. Pasáž. Podvozek nahoře, klapky nahoru. Tak. Dáme si mírnou levou jenom, jo? Vypínám forsáž.
Vypínám. Jo, vidíme před náma. Jo, děkuju, rastla ta kola, jo. Hele. Máme vás dohnat na forsáži, nebo? Hele, nemusíte se držet nás nějak, až se všichni odlepíme od země, zatím kružte nějak kolem toho letiště ve volném, v tom nějakém okruhu, prostě je jedno, jak bude široký. Když se dostaneme všichni do vzduchu, tak se vlastně přesuneme na ty AIčkové čtyřky, co máme tady k dispozici, aby jsme se vyzkoušeli ty střely a radar, jo? Kopy. Tak jo, killer, já se jdu zavěsit na tebe. Jo, jo. A jim tady trošku nadběhnu vnitřní stranu zatáčky a zatáhneme. OK. Oni budou na tvoji pravej. Jseš nalevo nebo napravo, Ravene? Napravo, ale za tebou dost. Kopy, kopy. Vidíš mě. Jo, vidím tě v zrcátku. Oku, já se koukám jako do F10, jo, tak když tak bychom se řítili do chřtánu smrti. Zatím nepadáme, je to dobrý. Tak to dobrý, ale vypadá to, že jsme všichni ve vzduchu, máme všichni po vzletu, už máme čas se teď kombinovat kokpitu a nastavení a tak. Jo. Tak super, hele, probereme si ty R60ky první. Probereme to nastavení správný, takže teď se věnujeme vyloženě, jenom se ujistěte, že teda napravo na tím hlavním panelu těch přepínáčů máte všechno, co je potřeba ke střelám, to znamená zahřívání, odpaly těch raket a střel a hlavně to napájení těch pylonů, jo, je to ta třetí řada od zhora. Musí být zapnutý všechno, aby vám to fungovalo. Potom teda teď řešíme zbraňový panel, který je na přední desce vlevo nahoře. A správné nastavení pro odpalování těch jirek, těch R60, tak je samozřejmě mod R2R. Přepnuto na IRka. A pak můžete mít kdekoliv pozici, ten otočný přepínač můžete mít kdekoliv v pozici, která je označená IRSAR, jo. To znamená 1, 2, 3, 4. Pozor, když byste to měli mít na 1, 2 nebo 3, 4, takže je to dvojitej odpal, to znamená, že by vám to odpalilo v obě střely najednou. Co je dobrý na tomhle systému je, že můžete to mít na jakýkoliv 1, 2, 3, 4, na jakýkoliv pozici z týhletý. A nemusíte mít nutně vybranou správně přímo tu R60, jakoby na tom správném pylonu. Stačí, když budete jenom v této sekci a ten zbraňový systém umí rozeznat prostě, kde je na jakým pylonu je to IR-ko a z toho to odpálí. Jo? Takže dokud bude správně nastavený ty přepínače pro R2R a na IR střely. Takže teďko si to vyzkoušíme, vydáme se někam směrem k těm fantomům, já nevím, hoku, doufám, že se nám nějak respawnuje, ale ono to vypadá, že jich je tady dost poměrně. Jo, je tam respawn. Je tam respawn v pořádku. Že já si tady dám nějaký heading na ně. Takže vpravo 1.04. Takže si dáme pravou 1.04, hoku, jo? Takže začínáme točit doprava na ty fantomy. Nemusíte nás následovat, chlapi, můžete si je třeba najít přes tu F10, nebo když máte zapnutý ty labely, tak si najděte ten fantom, nějaký ty fantomy a zkuste si na ně odpal. Pokud to budete mít všechno správně nastavený, tak v určitý vzdálenosti dostanete tón z té střely, když budete mířit piprem na ně, na ASPčku, na zaměřovači, tak dostanete tón a odpal se provádí klasicky dlouhým podržením, přičemž celou dobu musíte po celou dobu držení té spouště vlastně musíte mít tón z té střely, aby došlo k tomu odpalu, aby se vlastně předal ten cíl do té střely a střela se odpálila správně na cíl.
A jinak tady u toho MIGu 1, 2 jsou vnitřní podvěsy, že jo? Přesně tak, 1, 2 a 3, 4 jsou vnější. Má to, jo, jo. Není to jakoby žádná neschopnost inženýrů v Rusku nebo v Sovětském svazu nebo takovýho, má to historický důvod a tím historickým důvodem je, že původní projekt MIGu 21 byl pouze na dva pilony. To znamená pilon 1, 2 a ty vnější pilony 3, 4 jsou až vlastně myšlenka potom. Takže takhle vzniklo vlastně to značení 3, 4, protože to jsou ty dva vnější pilony, jsou až dodateční. Ty vznikly až dodatečně později v rámci vývoje MIGu. Že proto je to takhle otočený, nebo je to jinak než u ostatních strojů, že, kde jsou ty pilony většinou zleva doprava. Já už mám to, odhacuju nádrž. Se přiznám, že já je třeba ani nevidím, mi to čiší a oni se nám mezi tím otočili, takže ještě o 90 v pravohoku. A už je vidím nějaký. Jo, už vidím. Jo, hodil jsem taky nádrž Ravene. Jo, odhazoval. Samozřejmě pokud už máte prázdno, pokud to honíte, tak můžete odhodit už. Já tady asi na streamu ukážu ten dvojitej odpal, jenom jak to vypadá. Můžu si tady ještě ukázat navíc, že i když mám teďkon vybraný vlastně pilony 1, 2, tak stejně mi to správně odpálí ty jirka z těch pilonů 3, 4, když jakoby ty pilony nemám vybraný, jo, aby byla ukázka toho systému, že už si umí vybrat ty z neoznačených pilonů. Tak až to tam začnete řezat, tak si dejte pozor, abyste nesestřelili omylem vlastního, jo. Pokud si někdo není jistý, zapněte si ty popisky radši třeba. A takový ty spínači, co jsou vlevo na zaměřovači, to GNLNC nebo to je polov. Tak, pokud máte anglický kokpit, tak vlastně to výchozí nastavení je správně už připravený pro střely. Všechny tyhle přepínače se týkají jenom toho ASPčka přímo toho zaměřovače, takže přímo pro tu střelu jakoby nejsou nutný. Bude vám fungovat, když to budete mít špatně nastavený. A vlastně ten první přepínač vlevo nahoře, to je buď kanon nebo odpal. Odpal je střel, ať už řízených nebo neřízených. Pod tím je vlastně, to by měl být pro režim air to ground, ten prostřední přepínač, to je buď střelba z kanónu, anebo neřízený rakety a ta spodní volba jsou pro bomby, aby ukazoval vlastně pro bomby odhoz. A úplně ten poslední je volba mezi automatickým rangingem, jehož zdrojem je radar, pokud je cíl uzamčený, anebo potom můžete připnout na manuálně a potom vlastně přicházejí na slovo ty otoční gombíky, co jsou na boku toho ASPčka, protože to tím zadáváte vlastně manuální rozpětí toho cíle, na který střílíte, a vzdálenost. Jo. Bereme toho pravého? Bere. Toho pravýho. Se stejně budu muset otočit, přiletí. A tam mám nějaký samostatný cíl Ravene, letí nám doprava od ostatních. Jo, a oni nám je tady kucí teďkon všechny vymydlili. Dobrý. Kilelku, já bych tě poprosil. No, to seš ty, Demo. Jo. A kde ses tam vzal, vole? Tak mírně vlevo teďko. Já už jsem musím vlevo. A nebo přímo. Přímo. Já jsi teďka trošku rozbil zaměřovač, ale už je to. Kde se tam Demo vzal? Tady nám letí zleva. Zprava. No, zprava teď. Zprava, jdeme úplně na ně. 1.80 kurz. Mhm. Zeptal se, má někdo problém s tím odpalem nějaký, nejde mu to, nebo... Ještě jsou přímo killer kurz od nás. 1.86. 1.86.
Jo, vidím je na radaru. Vyspr, vítej na streamu. Tak, já už se tady konečně blížím na nějaký... Ježišimaria. Do nějaký... Ale jeden prolítá vlevo, tak toho si beru já. OK, bez toho levého. Jinak co se týče nějakého účinného dosahu těle těch 60, ta střela je vlastně účinná jenom ze zadní polosféry. Optimální flash. Vzdálenost, ne, na kterou střílet 2, 3 km do 1 km to ještě jde. Jo, 1 až 3 km. No, to je o tom, o čem jsem mluvil, abyste si dali bacha, kdo na koho střílí. Ale ještě letím, letadlo žije. Tak to mě paser. Já musím na přistání. Ale a za jakých okolností se mi ten Piper jakoby chytí na ten cíl a kdy jo, kdy ne? Ale ten Piper jako takovej by se správně chytat neměl vůbec, to je jenom v rámci DCSka. Ty bys měl slyšet jenom tón. Vlastně, když slyšíš tón, tak by se měl i ten Piper chytnout, jo? Je to takhle, je to dělaný. No ale, Marduku? No. Mě to přestalo fungovat, vám to funguje? Já popravdě teď nevím ani jaký je nastavení a jestli třeba Hawk nemá v té misi vynucený to nastavení to, reálného chování. To nevynucuješ, to bere přímo od toho, jak to já mám nastavený, já to mám to realisticky daný. Jo, takže v tom případě to přebíráme od Hawka a proto nám to nefunguje. No. Ale trefil jsem Fantoma a on veselo letí dál. Tak, já tady mám flerující, já jdu na dvojitý odpál a to je špatný tlačítko samozřejmě. Double flary, double odpal, vypadá to, že navigujou i přes a splash Fantoma i přes flary. Flare, zaflaruj. Tak, zahodil jsem si nádrž, jo, jsem si zakrytkoval. Samozřejmě jsem si zakrytkoval. Tak. Takže to byly Fox 2. Slyším tón, podržím tlačítko odpalu střel. A je to. Nic složitýho. Říkal jsem, za mě ten optimální vzdálenosti, na který odpalovat 1 až 3 km. Ta R60 si umí poradit poměrně dobře i na ty blízké vzdálenosti, takže... Je to dobrá střela, obratná hlavně. Není to... Jakoby střela s velkou hlavicí, takže se vám může stát, že na nějaký odolnější cíle jich budete potřebovat víc. Občas se to stane i teda na F5, že to jako přežije. Takže občas se i třeba na F5 potřeba druhá. Tak. To bychom měli k R60, kam dělá, nebo k... Potom samozřejmě tady... Levo, jo, skupinky, jo. Potom tady existují samozřejmě nějaký starší generace těch střel IR-kovejch ruských, což je R3S. R3M, R13M a R13M1. Jo, R13M je vlastně kopie přímá kopie amerického Sidewindru. Myslím si, že Bčka, toho, který ho ukořistili vlastně ve Vietnamu. R13M1 je vlastně první vylepšení z ruské strany toho Sidewindru jako takového, takže už vlastně jakoby první domácí verze toho Sidewindru ruská. To jsou střely, ty R13, to jsou střely tak jakoby, hlavně ta M1 jsou kvalitní střely, některé je srovnávají s těma R60. Ty střely nejsou sice tak obratné jako R60, ale za to mají větší dostřel, protože mají delší dobu hoření motoru, větší vlastně víc paliva pro ten motor a mají větší hlavici hlavně. Takže třeba když jsme lítali MCDčko, tak jsme občas měli kombinaci těch dvou střel, nebo někdo preferoval R13, někdo preferoval R60 radši. Pak je tady ta první generace vlastně R3S, což je vlastně ještě o stupínek níž než ta základní R13. A tam je to v podstatě dostřelově
stejný jako ta R60, akorát ta manevrovatelnost je mnohem horší. Jo, co se týče té hlavice, tak to vidím tak nějak stejně jako ta R60 skoro. Možná trochu víc, protože je to zase příbuzný s tím Sidewinderem. Takže podle toho, co je dostupného, preferoval bych R60, R13 a když dojde na nejhorší, tak ty R3S. Samozřejmě ještě tady potom máme vlastně byli tu nejlepší střelu, tu R60MK, protože dosud jsme mluvili jenom o střelách, který si dá použít ze zadní polosféry. R60MK se dá použít i z přední polosféry, ale omezeně. Ve smyslu, že zvládne trackovat z přední polosféry jenom cíl, který nemanévruje a nefléruje. Jo, takže to musí být vlastně cíl v klidu, bez jakýkoliv snahy o obranu. A v tom případě ta střela může fungovat i zepředu. R60, jakou mají váhu R60, M13, ty R13 jsou těžší mnohem. Jo, R60 je fakt malá, lehká střela. Já bych teď nerad kecal, ale myslím si, že má asi 37 kg, mám v hlavě číslo 37 z nějakého důvodu. Jo, a ta R13 bude spíš k 80 třeba. Jo, tak to je R60, takže to je zase vylepšení, prostě jenom R60 s částečnou schopností použití z přední polosféry. Co se týče ještě nějakého použití protiopatření proti těm R60, tak ty R60 s tou odolností na to moc dobře nejsou, takže ty fléry jsou proti něm velice účinný. Stejně jako i prostě proti R13 a těm R3S, ty ruský střely, tam se nedá mluvit o tom, že by nějakou odolnost proti těm flérám vůbec měli. Jo, takže pokud je to cíl, o který opravdu ví, že po něm střílíte a je na to připravený, tak ta obrana proti tomu není zas tak složitá. Tak. Ještě něco, nějaký dotaz po případě k teďkon k R3S a k R střelám obecně? Není. Super, takže můžeme přejít teď na radar a na ty R3R. Já vás poprosím, abyste teda všichni si zapli radar, který už byste měli mít nažavený. Co si teď můžeme probrat, tak je ta obrazovka toho radaru jako takovýho. Ten radar, stejně jako v západních strojích, vám ukazuje takzvaný výskoup, to znamená pohled zhora ve čtverci, přičemž na dolní části obrazovky je vlastně vaše poloha a směrem nahoru to ukazuje vzdálenost, to promítá vlastně skenovanou oblast před váma. Jo, takže jsou tam, vidíte, že jsou značky 10, 20, 30 km, což je zobrazovaná oblast. Asi většina z vás tam má teďkon, vlastně tam vidíte ten ground cutter, ten zelený proužek těch odrazů od země. A v tom někde máte schovaný to takzvaný TDCčko, ten target designator, který oproti západním strojům tady není pohyblivý, protože ten radar není mechanicky otáčený. Jo, ten radar prostě kouká rovně před sebou a skanuje rovně před sebou tu oblast, není na žádném pivotu, který by s tím radarem otáčel do stran, jako je to u západních strojů, jako je F5, F16, F18 a tak dále, F15. A pozdější ruský stroje samozřejmě jako 29, 27 a tak dále. To znamená, že vy vlastně, pokud chcete otočit tím radarem, tak prostě musíte otočit celým tím strojem. Jo, není tady možnost vychýlení toho radaru jako na modernějších strojích nebo na západních. Co tam vlastně na pohyb toho
TDCčka, tak je to defaultně vlastně zabudovaný do plynovky, ten, jak bylo zvykem vlastně u druhoválečných strojů nebo u předchozích sérií MIGů 19, 17, 15, tak je vlastně otočná plynovka, kterou se původně nastavovala vzdálenost toho cíle pro zaměřovač u 19, 17, 15. Tady to vlastně přebírá funkci, když je aktivní radar, tak to přebírá funkci pohybu toho TDCčka na radaru, takže tím vy designujete jaký cíl chcete loknout, jaký cíl chcete uzamknout, takzvaný záchvat, česky se tomu tady říká u nás v armádě. A pokud teda já chci uzamknout cíl, tak musím vyloženě natočit letadlo přímo tak, aby ten ten kontakt seděl přímo do toho TDCčka a potom stisknout tlačítko záchvat. Což je zase na páce klasicky, měl byste to mít nabindovaný někde. A můžeme si to teďkom vyzkoušet, takže bych poprosil, abyste si to vyzkoušeli teďkom všichni, jestli to zvládnete. Najdete zase nějaký fantomy, ideální je, když budou mírně nad váma, třeba když poletí proti vám, tak je uvidíte dřív, když poletí od vás nebo vás budou beamovat, tak taky uvidíte později na tom radaru. Ale je to jenom o té vzdálenosti. Co ještě bychom tady mohli probrat, tohle je radar v takzvaném vyhledávacím režimu, tenhle s tím TDCčkem a s tím odrazama od země a s tím a vlastně zobrazení toho biskoupu. Co dalšího se vám tady může ukázat, tak tam je vidět, že jsou tam i nějaký tabla. Co v tomhle vyhledávacím režimu je, se vám můžou rozsvítit dvě tabla, a to je ta interference, to znamená rušení, a po případě tlačítko Switch off radar, který vám říká jednu jedinou podstatnou věc, a to je, že buď je s radarem něco špatně a že ho máte okamžitě vypnout, anebo že došlo chladící médium a opětovně máte radar okamžitě vypnout, aby nedošlo k jeho poškození. To druhý tlačítko, ta interference, jak se říká, už je rušení. To znamená, že nějaký cíl, který vy máte v tom svém kuželu toho radaru, který ozařujete, tak vyzařuje rušení proti vám. Bude se to zobrazovat podobně jako třeba na 27, 29 těma přerušovanýma kontaktama a budete tam mít nějaký hrozný bordel vlastně z toho rušení a mělo by se vám rozsvítit tohleto tablo interference. Jinak ty tabla víme, o jakých se bavíme, jo? Jsou to přímo v tom radaru na té spodní straně. Na spodní části. Pokud v případě, že nastane tato situace, že vás někdo ruší, tak můžete vyzkoušet ty tlačítka vlastně k sloužící pro filtrování toho rušení. Takže tady máte potom, že to jsou ty dvě tlačítka, o kterých jsme se bavili minule v popisu kokpitu. To znamená, pokud se jedná o nějaký plynulý rušení, tak můžete vyzkoušet ten filtr pro to plynulý rušení, nebo vyzkoušet to přerušované rušení, pokud vám to pomůže. Jo, takže tímhle tím můžete zkusit odfiltrovat vlastně a odrušit to rušení, jestli to říkám technicky správně. Asi jakože spíš ne. Takže to jsou jediné, co může v tom vyhledávacím režimu nastat. Teď teda přejdeme k těm fantomům a zkusíme si ho nějakýho zamknout hezky. Takže kuka. Antíku, nepíská ti RVRko? Ne. Ne? Ale já radši střílet nebudu stejně, myslím si, že se štaty. Dejte si pozor, DCS-ko má nějaký problémy, co se týče vůbec, když zamykáte. Dobre, jsem vystřílený, takže... Tak. Jo. Jinak DCS-ko má nějaký problém teď s radarem 21, že v nějakých případech to nedostanete oznámení o tom, že jste vlastně, že vás má někdo v bloku, jo, v té 21, tak... Je to takový blbý zrovna. Ale... Předpokládám, že si teda teďkon všichni zkoušej to zamknutí. Jinak v tom vyhledávacím režimu samozřejmě je důležitý používat to tlačítko toho AFFka, mít to správně zapnutý a tím AFFkem vlastně si potvrdit, že ten cíl je opravdu nepřátelský. Dejte si pozor na to, jakmile máte radar v tom záchvatu, to znamená, že už máte zamknutý cíl, tak už nejde AFF interrogace províst, jo? Takže je nutný si vlastně v tom vyhledávacím režimu ověřit, jaký cíl vlastně zamykám. A...
před tím zamčením ještě. Ale a od jaký vejšky ten radar je použitelný, aby nebyl úplně zahlcený interferencema od země? Co je taková výška, ve který má smysl ten radar vůbec začít používat? No, já bych řekl, že od toho tisíce metrů, už je to dobrý. Teďko, jakoby poslední dobou se to i zlepšilo, jak prostě opravili ty výkonové problémy s tím radarem u země, tak se to dá používat celkem obstojně i u země. Jo, takže můžete samozřejmě si k tomu zkusit připnout ty módy pro nízkou výšku právě, kdy ten první by vám měl odfiltrovat většinu těch sidelob a pak můžete zkusit i ten úplně v té horní poloze, kdy se vám ten radar právě ještě zvedne o ty 3 stupně nahoru, abyste skenovali opravdu jenom věci ve vaší výšce a nad váma. Takže to bych zkusil třeba, když budete opravdu nízko. A tady honím nějakou F4. Jo, tu nahání hawk asi je. Hawk nahání poslední. Jo, ještě je tady vpravo u killera jedna, takže já ji zkusím najít a ukázat to. Jo, Ondra píše, ano, samozřejmě píše, že ty módy snižují vlastně výkon toho radaru, takže se vlastně může se stát, že vám to nějaký cíl nedetekuje, když budete mít stažený vlastně ten mod. Když budete mít zapnutý ten mod, nějaký ten filtr třeba pro tu nízkou výšku. Mádoku, můžeme už přistávat? Můžete klidně přistávat, nebo ještě zůstaňte ve vzduchu, ještě si probereme ty letavé vlastnosti, já rychle ukážu jenom ten odpad R3R na streamu. Tak. Jinak jsem chtěl probrat ještě tu obrazovku toho radaru, když ho máte v záchvatu, když máte uzemčený cíl. A víte, že tam máte ten cíl, pořád je to... To vlastně přechází zobrazení takzvané azimut elevace, to znamená, že už nekoukáte ze zhora na ten, že to nezobrazuje ten radar, ten pohled ze zhora, ale ukazuje vám to přímo z vašeho nosu. To znamená, když ten cíl jde nahoru, znamená to, že stoupá nad vás, když ten cíl na té obrazovce radaru klesá dolů, tak znamená, že ten cíl klesá pod vás někam. Jo, stejně je to doleva, doprava, takže pro ten ideální záchvat je prostě dobrý držet ten cíl přímo ve středu té obrazovky a měli byste se takhle navigovat přímo na něj i přes třeba mraky a omezenou viditelnost. Druhou věcí, která tam je, tak vidíte, že jsou tam takové dvě čáry z boku směřující k tomu cíli, což je vzdálenost. Vzdálenost k cíli, který se postupně odvíjejí a pokud máte nějakou radarově naváděnou střelu, tak tam budete mít i vlastně dvě svislý závorky, které vám ukazují maximální dostřel té střely. Tak a já jsem tady provedu odpal R3R. Splash. Takže vlastně v momentě, kdy vlastně dosáhnete maximálního dostřelu té vybrané střely váma, tak se vám pozve ve sluchátkách i tón vlastně k odpalu a můžete provést odpal. Je důležitý říct, Riku, díky mu za ten host, vítejte všichni, je důležitý říct, že je to jenom maximální vzdálenost v optimálních podmínek, jo? Takže pokud je ten cíl planking nebo manévruje nebo cokoliv jiného, tak ta vzdálenost jakoby v podstatě neplatí, protože to není ta efektivní, ale je to jenom ta maximální teoretická. Jo, takže je potřeba na to dát pozor. Ještě mám jedno RCRku, tady jsem našel nějakýho banditu, doufám, že to jsou banditi, jenom doufám, že to není někdo, kdo si nezapomněl zapnout AFFko. Už se spavnuli znova, jo, já vidím je tady ve vláčku 4. Tak já ještě odpálím to R3R-ko poslední a pak si dáme ty letové vlastnosti, kde si ukážeme ten hlavně ty světla ukazující úhel náběhu a budík úhlu náběhu jako takovej, proč je důležitý. Vidím, cíle jsou tady. Tyva, ono ho to nedohnalo. Já v těch myslu. Otočil jo. Jo. Mhm. Přitom jsem byl fakt jako hodně blízko. Jo.
Tak jako... Ty to musíš spíš zezadu na ně palit. Tak mám zamčený cíl, blížím se. No. A ty závěry, ještě jsem zapomněl zmínit, že ty závorky vám vlastně ukazují i tu vzdálenost jako takovou, jo, takže vidím, že takhle jsou po 10 km, což vidím, že přímo sedí i přes ty, přes popisky vidím, že jsou někde na 6, radar mi taky ukazuje, že jsou na 6, na 5, pořád držím cíl ve středu, na 4 km, 3,5 a zkusím, jestli doletí. Jo, a on to byl nějaký tady, takže jsem tu střelu donutil hodně zatočit. A mysla, protože začal manévrovat. Tak. Tak, co já ještě teda ukážu teďkon tak... Co ještě bych vám chtěl ukázat, tak je ten, že se dá použít ten beam mod, to znamená, že pokud máte radar v režimu beam, locked beam, tak se to dá používat jako takovej boresight. To znamená, že když já si přepnu tady do radar beam, do beamu, to je na panelu radaru vpravo, na boční stěně, tak mám vlastně jenom paprsek radaru. A pokud ten namířím přímo na ten stroj a dám tlačítko záchvatu, tak bych měl ho zamknout klasicky zase do STT, jako to bylo předtím z toho režimu vyhledávání, a můžu taky províst odpal. Je to vlastně dobrý takhle pro, když už jste prostě moc blízko toho cíle a už je těžký to v tom vyhledávacím režimu udělat, tak se tohle velmi hodí v podstatě. Tak. Jo, a já už ho mám v záchvatu i dokonce. Tak, teď nevím jakýho ani. Že já zkusím znovu tohohle krajního. Tak, a mám lock. Můžu zkusit teď gun na něj, to znamená přepnu si na gun, přepnu si SPčko ze střely na gyro a... Bohužel to gyro je takový dost nepoužitelný, ale... Potřebuje to ten cíl stabilní prostě, no. Tak. On ten radar navíc to pustí. Když jste, to je nejhorší na tom radaru, je, že vlastně když jste už moc blízko toho cíle, když chcete střílet, tak právě v ten moment vám to pustí ten lock a jste v pytli stejnak, takže... Doporučuji buď používat tu fixní síť, po případě nepoužívat to gyro, nechat to na to myslu, na mysl na těch střelách a jenom to přepnout do módu kanónu. A měla by to být vlastně předdefinovaná vzdálenost na 300 metrů. Bez nutnosti nějakého loku a tak. Tak, já dám radar do standby a jdeme na ty letové vlastnosti. Co bych tady hlavně chtěl si probrat, tak jsou ten ukazatel toho úhlu náběhu. To znamená, že když si teď začnete nějak ruce před toho, já si myslím, že mám všechno odhozený, už mám. Tak je tam funkce těch světel. Tady možná dojde palivo, ale to nevadí. Takže já jdu prudkou levou. Vidím, jak mi indikátor úhlu náběhu jde nahoru. Když se dojdu k té hranici 20, překročím 20 jednotek úhlu náběhu, tak už mi tam začnou blikat postupně ty červený. Jo, někde v půlce blikají, jakmile se dostanu úplně do červených, tak vlastně svítí pravidelně a dochází k tomu takzvanému winkroku, kdy se na to začne kejvat ze strany na stranu, což je signál, že vlastně to letadlo už přetahujete. A měli byste toho nechat, ale dá se z tohohle režimu vlastně dostat ještě, když se dostanete do takzvaného toho...
Vy se dostanete do situace, kdy vlastně pořád s tím nosem můžete hýbat a točit, ale už ztrácíte výšku, ztrácíte energii. Je to takový to házení tím nosem na prostě v dogfightu, když jste v těch nůžkách a nebo v těch stolech, takže je potřeba potom to včas ukončit, abyste stihli to letadlo ještě zachránit a vybrat to. Jo, potom ten výběr pomalu, nepřetáhnout to zase, aby to nepadlo znova na křídlo. Co je druhá věc? Takže druhá věc je potom ten problém s tím systémem ARU, že je možný si urvat křídlo vlastně při příliš velký zátěži. Já nevím, mně se to vždycky povede, ale nikdy to nedokážu udělat záměrně. Jo. Měl by ten systém ARU má nějakou reakční dobu, kdy vám vlastně zkracuje ty vstupy z té vaší páky. A je možný za to vzít vlastně tak, že než ten systém ARU vlastně stačí vám zkrátit tu páku, tu výchylku z vaší páky, tak stačíte vlastně přetížit jedno z těch křídel a utrhnete si půlku křídla. Je to většinou v kombinaci vlastně prudký zatáčky a křídílek, takže já to jakon zkusím a uvidíme, většinou se mi to daří na pravou stranu. Beru trošku vejšky. Samozřejmě ještě snáš k tomu dojde při nějakých vysokých rychlostech. To je úplně ideální. Vysoká rychlost, vzít za to jak blázen, ještě do toho dát křidílka a průsery na světě. A to zkusím. Možná tam jsou. Se mi to nedaří, bohužel. A došlo mi palivo. Já asi už k letovým vlastnostem nic dalšího nemám, já nevím, Hoku, jestli ty máš něco k těm letovým vlastnostem, čeho se po případě, já nevím, vyvarovat a tak, na co si dávat pozor. Tak. A vás teda poprosím teďkon, přistaňte si všichni, po případě, komu ještě nedošlo palivo, přistaňte si v klidu, dotankujte. A vrhneme se na tu obranu, na ty RVR-ko a protiopatření, vezmeme s tím rádio, pilot, autopilota a další věci. Teď tady k tomu vezmu 3 bandasky, abych to nemusel řešit, to palivo už potom ve vzduchu. Jestli tam někdo neměl ty protiopatření, tak si je když tak nazbrojit, prosím. Přizarádka po plánu. Přijel.
Kytková, no, dobrý, dobrý, dobrý. Ty už jsi na final demo? Jo, demo je na finále. Jo, jsem na finále, sorry. Já jsem fotbal to tým, bo ten kašlu, tak... To má dům demo ve Steamu. V pohodě, není to tam. Já jsem si omylem ve fightu vystřelil padák, tyjo, takže to bude hodně zajímavý přistání. To dobrzdíš v pohodě. A je to tak? Za demem. No, krásně demo. Takhle je to ideální za mě. To je do sednutí. Už nemusíš ani padák, jo, když možná radši. No, dobrý, to dobrzdíš v pohodě. No, jsem už ani nebrzdil, jsem už to děl. 240 za tělo. Killer se blíží taky, taky to vypadá dobře. To ono to vždycky vypadá dobře. Mm-hmm. Dobrý, ještě se stačilo zachránit, já jsem slyšel, jak si stáhnul ten motor. Ale dobrý. Paráda. Tak, kdo je tam další ve frontě? Dobrý. B-Fox. V-Foxy, hoď si tam určitě ABčko, airbrake, prosím tě, vzdušnou brzdu. Seč moc rychlej, máš ještě navíc. Máš ještě navíc nádrž, tak bacha na to, jo. No, už to zatáhni vzdušnou. Nech... Už zatáhnout tu vzdušnou, no, zatáhnout tu vzdušnou. A mě teďko. No, dej si okruh radši okolo, jo. Plnej knedlík bez forsáže teďko, nadej si to okolo v klidu. Ne, jo, ty tam máš poloviční klapky, jenom že ti funguje forsáž, dobře, dobře, dobře. Mám ty na finále, nalčík. Jo. Možná, jo, přidej si tam trošku antiku, možná. Jo, troška, jo. Ale klidně si tam tu půlku nebo těch 60% toho plynu nech, aby ti fungovaly ty klapky, aby si měl ten stlak. No, teď je to dobrý, nech tam ten plyn, podrovnej to klidu. A stáhni to tak. No, super. Jinak, když jsem takhle na letišti, tak doplním i tu chladící kapalinu do radaru? Nedoplníš, bohužel. Ta se dá doplnit jenom přes opravu. Jenom přes opravu. Mhm, bohužel jenom přes opravu v DCS-kách. My jsme to kdysi s Antikem řešili už tak před půl rokem. Doplněj ti vzduch, kapalinu do radaru ne. Jo. Tak B-Fox teďkon se vrací, teď už to vypadá mnohem líp. Tuhle rychlost si drž, hele, forsáž určitě ne. Stáhni tu forsáž, máš tam asi poloviční klapky, jenom dej tam plný. Určitě stáhni ten plyn rychlej, moc rychlej. Tak, ne, ale úplně na nula, podrovnej to teďkon trošku. No, moc rychlej, nechce ti dolů teďkon, no. Netlačí dolů, podrovnej ji teďkon trošku, no, stáhni ten plyn úplně teďkon, jestli chceš sednout. Už moc daleko, tak znova okolo, už není dráha. Ajajaj.
Dobrý. Nevadí, hele. Chce to trénovat, no. To přistání. Tak. Tak, jsme tady všichni na zemi. A v klidu si dotankujte, jestli potřebuje to někdo znovu nastartovat, tak si to nastartujte znovu. A co nás čeká teďko, tak jenom RVR a protiopatření. Protiopatření můžem probrat klidně i na zemi. Protiopatření jakoby ve výchozím stavu na 21 není, musí se nazbrojit. To je ten známej pod na pilonu číslo 6, ASO 2, countermeasures označený, countermeasure spot. Je to kombinace flare a chefů, přičemž ta kombinace nebo ten počet a ten poměr se tam nedá měnit, je tam vždycky 40 flare a 18 chefů, přičemž odhazovaný je to vždycky dohromady po dvojicích. To znamená, vždycky vám to vyhodí dva chefy, dva flary. Jo, chefy dokud jsou. To znamená, pokud správně počítám, tak máte tam 9 dvojic chefů, takže 9 odhození chefů celkově. A 40 děleno dvěma by mělo být 20, to znamená 20 dvojic flare na odhození. Jo, takže 20 intervalů. Marduku, takže to, co nastavuješ při tom přezbrojení, ty počty, nemá, to na to nemá vůbec vliv? Nemá jo? To na to vliv vůbec, ano. Přesně tak, to, co máte v tom panelu přezbrojení, tak tam ten jezdec z těch flare a těch čefů na to nemá vůbec žádný vliv. Protože, Marduku, můžeš mi prosím tě ukázat ten budík, který ukazuje ten, aby ti brzdili ten vzduch, alebo čo to je, že kde to, jo. Aby som to... Teraz sa mi zdalo, já jsem aj resetoval klapky, aj... A nejak mi to slabšie brzdilo. Jo, takže budík je tady ten u toho panelu rádia, ten žluto-červeno-modrej, je to v kilogramech na centimetr čtvereční. Doleva je ukazatel tlaku. To jsou hlavní, slabé, už to mám kousek nad 5, já to mám přesně na tom main. No, main. Tak to máš čtvrtě skoro pryč, no, toho vzduchu. Takže to je ten ale main. Ale při přezbrojení se to doplní. Ano, při přezbrojení vzduch doplněj. Takže vlevo to ukazuje vlastně ten hlavní okruh, vpravo je ten auxiliary, ten pomocný, ten záložní. Jo. Ten záložní se zapne hned, jak vyjde ten hlavní? Automaticky, alebo to třeba nějak prepnout? Ne, ten záložní se hokně, když tak opraví, ten se používá pro tu nouzovou brzdu hlavně, že jo? Aha, na lavoče pod tím zbranovým voličem. Ne, že ne. Hlavně jenom pro tu nouzovou jenom, brzdu. Jo. Děkuju za doplnění. Děkuju za info. Takže vidíš, ten je vyloženě pro tu nouzovou, aby si prostě měl jak zastavit, no. Co je jakýmkoliv případě. Na další cvičení, co si máme vzít, kromě countermeasures? Hele, máme tam už jenom, nemusíme zbraně žádný, doporučuji vám vzít si asi jenom nějaký bandasky, abyste vydrželi v tom vzduchu. A co nás čeká, tak je takovéto RVR-ku protiopatření. Protiopatření už jsme probrali, pak je tam rádio a systém autopilota SAU a radio navigace a PRMG. Potom už nás čeká jenom poslední část a to jsou dotazy a diskuze. Případně. Takže výzbroj už teďkon žádná munice vlastně potřeba není. Takže teďkon nazbrojte prostě jenom nějakou tu bandasku. Dobře. Tak. Jsem teda jinak připravený, jak jste na tom vy, je tu někdo, kdo teďko není připravený ještě? Já nedozbrojím a jedu, já hned, natankova nemám. Dobrý. Pojďme se srovnat zase, kdo je připravený, tak už se pojďte srovnat zase na dráhu, ať to poznám, kdo je ready, kdo není ready.
Marduku, pokračujte již tak, já musím afekujeme. Teda jo. Volá. Jo? Dobře, dobře. Já jakože jdu. Mám se Marduku řadit vedle tebe nebo za tebe? Můžeš klidně vedle mě, dejte, okay. Dejte to prostě do té šachovnice, jedno jak budem poskládaný. Ale jak je tam přepínání toho předního kolečka na to nav a landing, má to nějaký reálný vliv? To není, to je na RSBNku. A to, aha. To si, to, ano, to je to tlačítko, to je vlastně ten přepínač vpravo od toho. Ta bílá páka jako ano, taková ano. Má pozici buď, že máš zapnutou brzdu na předním kole, nebo ji máš vypnutou. To někdyž taky levelo od toho, jakoby ten popisek od tohohle toho. Jo. A nevím, od toho přepínače, nebo jak tomu nadávat. Jo, nose gear brake, už to vidím. Jo, jo, jo. Vypnuto, vidím, zapnuto. Vidím. Svisle je vypnutá, vodorovně je zapnutá. Jo, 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 jo. A ještě kousíček dopředu. Tak Moňa si vzal R60 pro sichr. Kdyby se objevil nějaký narušitel, viď? Nikdy nevíš. Už to měním za nádrže, ale chtěl jsem původně vyhrát, tak jsem si říkal. Jo, ale je to fakt jedno, jako jestli si chceš je vzít, tak můžeš klidně. Se určitě vzal by pomstě Ravena, no. Tak si musím vzít taky. Jako je dobrý minimálně si teďkom vyzkoušet ty křídelní bandasky třeba, jaký je ten vzhled s nima, protože prostě je to mnohem těžší teďkom, že jo, ta zátěž na tom křídle je mnohem větší, takže... No zpět. Je to poznat na tom vzletu. Co zpět? Jo, jo, ahoj, ahoj, demo. Vítej zpět mezi živými. Čekáme pořád na runway, ještě to klidně stihneš. Jo. Vidím, že už Hojo, demo i Hawk jedou. B-Fox pojede za chvilku, myslím si. Startuje mu to. Jak seš na tom B-Foxy, dobrý? Přesně proto jsme si s Ravenem vždycky brali tu žlutou a červenou kamufláž. Abychom se nezabili navzájem.
Výfok si když tak se nějak vozuje, jak seš na tom, jestli máme čekat nebo nemáme čekat. Seš na Discordu zamutovaný, víš, tak tě zatím neslyší, tak tě neslyšíme. Já budu muset restartovat si DCS, protože mi to blbne. A můžete letět beze mě, a to sleduju na streamu. Dobře, dobře. Je to na tobě. Okay. Takže jdeš restart toho DCSka teďkon. Jo. Dobře, dobře. Tak jo, kuci, až se dorovnají, tak můžeme do vzduchu. Tak, jinak ještě jsem u těch protiopatření zapomněl dodat důležitou věc, už jsme na to upozorňovali v té první části, a to je ta červená krytka u té plynovky. Jo, to tlačítko na odhazování těch protiopatření je prostě schovaný na tu červenou krytku, tady na tuhle tu smrtící prostě, která má na svědomí nespočet zhynulých ruských pilotů, takže tam je potřeba vždycky se ujistit, že to máte odkrytkovaný, protože když to máte zakrytkovaný, tak prostě nic neodhodíte. Jo, ideálně na nějaký bind si to dát, na nějaký příjemný přepínač, jestli máte třeba něco na plynovce, něco takového, tak tam je to ideální. Můžeš to hovorit Widowmaker, tomu buta a krytky. No, je to, ano, je to takovej. Ono už takhle jako to, jakoby použití těch protiopatření je z 21 dost složitý, že jo, protože za sebe prostě ten výhled máte špatný, takže jakoby spozorovat si ty odpaly už je dost napitel občas, a když už se vám to teda povede a vidíte ten odpal včas, tak potom jako zjistit, že jste si to zapomněli odkrytkovat, jako je dost blbý, no, bohužel. Takže pak to končí většinou v slzách nebo něco takového, no. Tak, jsme všichni na dráze, všichni připravený. Já nevím, jestli Antik, jestli chceš jít se mnou ve dvojici, klidně můžeme, jestli chceš. Já jsem vedle tebe. Jo, Killer je předu, pardon, tak. Tak můžem spolu, bojíš se toho nebo ne? Se nebojíš? Nebojím se, já se nebojím, jestli se bojíš, záleží na tobě. Tak jo, hele. Postup je jednoduchý, mohl si ho sešit už předtím, jak jsme to dělali s Hawkem, to znamená, teď si stoupneme na brzdy. Mm-hmm. Dáme tam 100% tahu, jo, bez forsáže. Mm-hmm. Pardon, to jsme nezaregistrovali brzdy z nějakého důvodu. Stojím na nich. Dobrý, 100% bez forsáže mám. Cože? Jo, už tak jo, hele, 100% bez forsáže, odbrzdit za 2, 1, teď. Odbrzděno. Forsáž plnou za 2, 1, teď. A držet to rovně. Hlídat si mě, aby jsme se nějak nezbližovali. Jo, já jsem ti dal vteřinku náskok. Jo. Kvůli, kvůli. Přiblížíme se k 300 a rotate. 100%. Rotate. Zlitlý, takže odbrzdit za 3, 2, 1, teď. A klapky podvozek. Forsáž za 3, 2, 1, teď. Podvozek. Jistě 50 rotate. Rotate. Podvozek. Podvozek. Klapky. Klapky. Tak.
rovná, stahuju z Nabaster z Forsage a rovnám to. Jakou máš rychlost, Marduku? Mám tu 800, přesně. Jo, 95% tahu, můžeš mě v klidu dohnat, teď poletíme jenom rovně. Ještě někdo na vzletu? Už jsme všichni odlepený, máme zatažený podvozky, už vnímáme teďkon. Demo, už to máš. Oj, tak vypneš, už... Forsaž. Taky v pohodě seš už. Ale jo. Chtěl jsem jednou letět. Jsem ve vzduchu, letit za vama. Asi ani netrvá. Super, tak jenom teďkon krátce k tomu RVRku našemu. V našem Biku 21 PIS se nachází RVRko model SPO8. Ne? Nebo je to 10? 10 je to, viď? SPO 10. To je takovej... Taková krásná. Takový historický kousek, by se dalo říct, krásnej. RVRko, vlastně si asi už všimli, tak je teda napravo od ASPčka, pravý horní rok desky. Má celkem 4 diody se zvukovejma oznámeníma i teda. Ty diody blikají podle toho, z jakého směru ten signál, který vás ozařuje, přichází. Já asi předpokládám, že tady si nemusíme říkat RVRko, co vlastně je, jo, že to je nějaká detekce. Je to pasivní detekční systém radiových vln, které vás osařujou. Jo, takže nepřátelských radarů, přehledových, vzdušných a tak dále, AVEX. Na tomhletom modelu teda nejde vůbec rozlišit, vzhledem k jeho stáří, jestli jde o vzdušný radar, pozemní radar, nebo nějaký, já nevím, námořní a tak dále. Vlastně jste schopni podle toho jenom detekovat směr, ze kterého přichází ten signál, což znamená, že máte ty 4 LED diody, pokud svítí levá horní, přichází to někdy z 9. až 12. hodiny ten signál, pokud je to pravá horní, je to zase 12. až 3. hodina symetricky oproti tomu, ty je ta spodní dvojice. Pokud svítí vlastně dvě diody naraz, to znamená, když by svítila levá horní a pravá horní, je to signál, který přichází směrem z nosu na váš nos, to znamená mezi na 12. hodinu, jo. To znamená, já nevím, tak řekněme od 10. do 2. hodiny. To samý potom při té postranní situaci a při té zadní situaci, jo, když svítí dvě diody teďko napravo, což asi máte, že vám svítí teďko dvě diody napravo. To znamená, že nás ořažuje něco z pravý ruky. Nejspíš to bude asi RVR, který ho tam plácnul do pole, kterýho jsem si všiml už předtím. Že ho asi hoku. Nebo to bude tam RVR, no nějak. No, nebo to bude. Jsou schovaný v mapě teda. Jsou schovaný na mapě, ale já jsem kolem jednoho přelítal, takže vím, že tam v poli jsou. Takže je to pravděpodobně nějaký tohleto RVR, který je tam umístěný. A ty... Tato detekce toho směru má jedno velké omezení a to je to, že po 10 km se vám ten radarový signál bude ukazovat na všech 4 diodách. Jo? To znamená, že ho zachytí vlastně všechny 4 snímače, které jsou na tom letadle umístěné, takže pokud je ten kontakt blíže k 10 nebo zdroj toho radaru blíže k 10 km, tak už nejste schopný rozeznat směr, z jakého se to blíží. Jo, takže to je jedno velké omezení toho RVRka. Druhý velký omezení je potom detekce odpalů, protože tam jsem si poměrně jistý, že to neumí rozlišit mezi tím odpalem a pokud vás má někdo jenom zamčenýho, zalokovanýho v STTčku, obecně platí, jakoby já, ani přesně já sám nevím, jak ty tóny vlastně rozeznávat, nebo jak by měly správně fungovat, jak se vlastně dají rozlišovat. Je to něco podobného, jako jsou ve Vigenu, že jo, kde to se taky reprezentuje prostě určitě jinam vejškama a intenzitou toho zvuku, tak tady je to velmi podobný. Takový obecný pravidlo, který já
uplatňuju na to RVR-ko je, že vlastně čím agresivnější a čím intenzivnější ten zvuk je, čím je častější, tak podle toho vlastně si odvozuju, že je ten, to nebezpečí blíž prostě. Jo, když prostě ten tón potom přejde do vlastně do plného signálu, že to svítí pořád a pořád slyšíte plynulej tón v sluchátkách, tak to může na 95% znamená, že už vás má ten protivník uzamčenýho radarem a s největší pravděpodobností na vás už letí nějaká střela. Jo, teď se nám to... Teď letíme s... A s kým to letím? Na... Kdo mi to tam letí? Emirias, že jo, tak se nám to trošku... Nebo ne, nás tady víc, tak se nám to trošku vpravo víc rozsvítilo. Nevím, jestli máte zapnutý radary kucí, ale myslím si, že nás teda z té pravé strany teď možná ozařovaly ty fantomy. Když nevím, Hawku, víš, jestli AIčkový fantomy vůbec tady jakoby tím radarem... To nevím, hele. Jestli jako no, ten vyhledávací režim, že když jsou na tebe nosem prostě, tak... Jako ale odpovídalo to tomu, že vidíš, že od nás teď byla vlastně 40 těch fantomů a to RVR už celkem dost bláznilo, jste si možná všimli. Jo, že tam byly ty přerušované většinou tyhle ty krátké, co máme ty tři pípnutí, takový ten normální, ten slabý tón, tak většinou znamená právě RVR, nějaký přehledový radar, anebo právě vzdušný radar v tom vyhledávacím režimu. A samozřejmě, když jsou takhle čtyři na sobě, tak prostě to jede za sebou, že jo, ty impulzy rychle v řadě. Tak, a ještě vpravo přímo od to RVR máte vlastně otočný knob na tu hlasitost, to je jasný, když to nechcete, tak to stočíte úplně dolů, rozsvítí se vám mute, to znamená, že máte to RVR kompletně stlumený, nebo po případě si přidáte hlasitost tak, abyste to dobře slyšeli. To by bylo k tomu RVR-ku za mě asi všechno, já nevím, Hawku, jestli chceš něco dodat, jestli chceme tady nějak ten, že se dá, že nějaký ten způsob, že jo, jak určit, jestli ten cíl je pod tebou nebo nad tebou, já nevím, jestli to chceš nějak rozvíst třeba. No jenom asi stačí říct, že jo, že má prostě těch nějakých 45 stupňů vertikální pokrytí, že jo, je to tak? Mm-hmm. Jo. A tím pádem teoreticky se to dá jako využít, když se prostě nakloní to letadlo do toho úhlu těch 45 stupňů, takže v podstatě je poznat, jestli nějaká ta hrozba je nad horizontem nebo pod horizontem, no ale je to, má to takový omezený využití. Jo. Jo, když bych to asi dal příkladem, tak dejme tomu, že prostě na nás teďkon svítí něco zleva, nějaký radarový signál a my chceme určit, zda je pod horizontem nebo nad horizontem, to znamená, udělali bychom vlastně náklon doprava o 45 stupňů, aby jsme vlastně to křídlo zvedli nahoru, že o 45 stupňů a budeme pozorovat to RVR-ko, jestli ten signál bude pořád pokračovat, jestli ho pořád budeme zachytávat. A když ho nebudeme zachytávat, můžeme udělat, uděláme to stejně akorát opačně, že to křídlo skloníme doleva o 45 stupňů, jestli ten signál zachytáváme tam a podle toho se dozvíme, jestli je vlastně pod dole nebo nahoře oproti horizontu. Říkám to správně, Hawku, ne asi takováhle. Asi ano, já jsem neposlouchal úplně, jo, snažím najít teďka. Jo. Takže tak, když tak nějaký dotazy k tomu RVR-ku, jestli má někdo? Je to prostě starý RVR, jo, takže od toho nečekejte žádný zázraky, jo, prostě když budete na nějakým složitějším, na nějaký složitější misi, kde je prostě hrozně moc PVO techniky nebo prostě víc lidí, tak to bude svítit tak vánoční stromeček a v podstatě jakoby z toho nebudete mít skoro žádný užitek, tam už je v takovýchhle situacích, já nevím, jako je Blue Flag nebo nějaký prostě Cold Warový server, když je tam 50 lidí, tak je prostě... No, já už pak vnímám jenom prostě ten plnej tón, jo, jestli mě někdo lokuje, nebo prostě podle toho, jak moc to křičí, jo, když už to křičí fakt hodně nahlas a jsou tam ty plynulý tóny, tak teprve potom tomu věnuju pozornost. Tak, to by bylo RVR-ko. Co bychom si dali teďkon, tak je to...
Tak je to rádio. Rádio v Meigu 21 velice jednoduchý, je tady jenom jedno jediný rádio. Jaký je ten model, to neřeknu, protože to nevidím teďko a nepamatuju si to ani. Ty to asi nevíš ten model, viď holku, jak se to rádio jmenuje, ale každopádně toto rádio se teda nachází na pravý stěně, je to ten červený kříž vlastně otočný, kterým nastavujete si ty presety, tohle rádio se nedá ladit žádným způsobem manuálně, je tady prostě 19 nebo 20 presetů od 0 do 19. Tyhle ty předdefinované kanály nastavují technici na zemi vždycky před vzletem podle briefingu. A to v DCS znamená, že ty jednotlivé frekvence, které na těch kanálech máte nastavený, definuje tvůrce mise. Nejde je tam ani žádným způsobem dodatečně vložit. Teďkon třeba já, když se do toho nasponu, tak nemám jako žádný způsob, jak je tam vložit nebo si tam dát nějakou svoji vlastní frekvenci. Takže musíte prostě vidět podle briefingu, na jakém kanále máte být, kde jsou jaký kanály. Pomocí toho kříže se to vlastně otáčí jenom od 0 do 19, čím si volíte. Volíte ten požadovaný kanál, na kterým chcete být. Asi jednoduchý, něco k tomu rádiu, někdo nějaký dotaz. Dobrý. Tak. Dostáváme se k systému autopilota SAU. To je vlastně levá stěna před za plynovkou pod ukazatelem stavu podvozku, klapek a vzdušní brzdy. Tak pod tím je takovej mnohouhelníkový panílek, což je právě panel autopilota SAU. Tenhle ten autopilot má několik funkcí, vřele doporučuji si je když tak nabindovat. Já teď používám, teď zrovna jsem v tom módu, který já používám nejčastěji, a je to takzvaný SAU Recovery. Je to vlastně, najdete to všechno v keybindech sekci SAU, which, co se týče přímo toho módu Recovery, tak jednak ten mod dokáže to letadlo vyvést z nějaký nepřirozený polohy, pokud jste ho do nějaký takový dostali. Za předpokladu dostatečné vejšky a dostatečné rychlosti. Jo, ten autopilot funguje vlastně tak, že on musí nejdřív dosáhnout té minimální rychlosti, která si myslím, že je okolo nad 500 km, a potom teprve on začne to letadlo jak se to říká, vyvádět z té nestálé polohy. Jo, zároveň tenhle ten recovery, ten SAU recovery, posléze to letadlo drží ve vodorovném letu na daném kurzu, nebo on ten kurz teda nedrží samozřejmě, protože ani nemá na to trimy, kterým by to držel, takže prostě drží altitude hold, klasicky, jo, drží vejšku a letí rovně. Dalšíma módama jsou potom třeba hold attitude, to znamená držení náklonu, stabilize potom je ten poslední mod. Ten poslední mod toho SAU, ten stabilize, třeba používá teď Hawk, ten vlastně, já nevím, jak bych to popsal, jakože to zjemňuje ty vstupy na ty řídící plochy z té páky, nebo tak nějak bys to popsal, že to má... No, nic takového, no. Jo, takže vlastně je to pro Hawk, to používá třeba pro formační lítání, je to vlastně zjemnění těch výchylek, jo, nějakým poměrem vám to zkrátí ty výchylky, které dáváte vlastně na ten knipl, takže jsou to potom menší výchylky, jsou táhlejší, jsou plynulejší. Jo, proto stabilize, je to stabilizovaný. Všechny tyhle ty módy je důležitý říct, že se dají vypnout jedním jediným tlačítkem, a to je ten SAU Cancel, jak se to jmenuje.
Sal Cancel Current Mode, jo? Tímhletím jediným tlačítkem vy dokážete v DCSku tyhle ty mody vypnout, což neodpovídá realitě, protože v reálu se tyhle ty mody vypnou klasicky dostatečně důrazným pohybem na knipu, jo? Prostě já když budu tady sedět v tom Sal Recovery, který mi drží prostě vodorovnej led, tak nemusím mačkat v reálu žádný tlačítko, stačí, když za tu páku prostě dostatečně vezmu a ono to automaticky toho autopilota vyřadí, stejně jako je to stejný chování, když tak nějakou oprav stejný chování je třeba i na 14, na 16 i na 18. Jo, tam toho autopilota taky vyřadím, že jo, když prostě dostatečně, když dám dostatečný vstup na páku. A myslím, že na ty F-16 je to jinak trošku, ale plus minus. Jo. Tak. No, jinak jako technický nějaký pozadí na to, takže v té páce jsou nějaký mikrospínače na té základně, na tom černém oválu, a který prostě, který se sepnou prostě dostatečnou tou výchlikou a vyřadí to autopilota automaticky. Ale tady v DCSku si na to musíte dát pozor, protože prostě dokud já mám ten autopilot zapnutý, tak teď jsem v tom recovery a prostě kvrdlám tady joystickem všema směrama a nehne se to ani prd, jo? Takže já první musím prostě vždycky vyřadit to autopilota a až teprve můžu začít manévrovat. Teď hlavně nemanévruj. Ne, nebo já vás vidím, kucí. Už vidím odpadávat nádrže a... Tak. Tak, to by bylo s autopilotům, je tu ještě, možná že jsem vynechal ten landing mod, ano, vynechal jsem ten landing mod. Ten by, já ho osobně nebyl nabindovaný, ani ho nepoužívám, ale v případě dá se použít SAU landing auto. V případě, kdy používáte RSBNko pro PRM či přiblížení, jste v pořádku srovnaný na tom kurzu na to letiště, tak by vás to mělo teoreticky, máte zachycenou tu aby mám výpadek slov. Lokalizera se stupovou rovinu. Tak přesně, se stupovou rovinu. Jste na ní prostě dobře, jste na ní stoupili, jste dobře na tom sestupu, tak přes tenhle autopilot vlastně by vás měl být schopný dovést cca 200 metrů před runway, jo? Na správný vejšce, ve správný sestupový rovině. Ale musí být prostě dobrý vstup na to přiblížení. Osobně ho nepoužívám, nevím, Hoku, jestli ty máš nějaký zkušenosti s ním, třeba jestli jsi to zkoušel, jak to funguje, nefunguje. Je možný, že experimentálně jsem to zkoušel a používám ten, když dělám už pro MGO přiblížení, tak používám jenom ten jako flight director de facto. Že ne prostě to autopilota na to, ale jenom to, že ti to vlastně na tom ADI ukazuje těma žlutejma. Jo. Blbost má prostě jako flight director, no. Jo, rozumím. To je to levý tlačítko tam. Levý tlačítko myslíš jaký? Nebo teď ty? No na tom SAU panelu. Na SAU panelu, jo, no, ten, jo, SAU landing command, jo, jasně. Takže to říká, že ti potom ukazuje na HSIčku, na ADI ti to ukazuje, jak by si měl tu sestupovou, ten glide slope, že jo, asi, jak by si měl nabírat. No v obou osách to je, jak vlastně toho lokalizáru, tak sestupový rovině. Mhm. Super. Takže potom vyloženě honíš žlutý kolečko, nebo ty dvě jehly, že jo? Tak jo, super. Nějaký dotaz k tomu autopilotu? Je to všem jasný, jak ho používat, že je potřeba ho nutný vždycky vykopnout, než se pokusím manévrovat. Kdy jaký mod použít? Teda možná to jako, teď to rozpustíme, kucí, já se teda odpoutám a jenom ukážu ten SAU recovery, jak funguje, aby to bylo na streamu, když tak vidíte, že já teď vypínám a bacha. Jo. Asi nám takhle forsáž a odstoupám od vás.
to otočíme o 180, když tak, aby jsme nevyletěli z mapy úplně, jo? Takže tam nasaďte nějakých 270 a... aby jsme se blížili zase... a zpátky do známý oblasti vůbec. Tak srovnám to, ukážu teda ten SAU recovery teďkon. Říkám, můžu uvíct to letadlo do nějaký takovýhle polohy třeba, že jsem v tomhletom teď nedám vůbec žádný vstup. Zmáčknu jenom SAU recovery. Nic nešahám, žádný vstupy ode mě teďkon, tohle všechno dělá autopilot sám. On ten stroj srovná a dá ho do takový polohy, aby držel výšku a letěl rovně. Jo, nešáhl jsem na plyn, na nic a jsem srovnaný. Vybralo to prostě tu nezvyklou polohu a pokračuju dál. Já si tam přidám plyn teď na těch 95, upravím ten kurz na 270. Tak. Teď jak jsme si teď odletěli, tak se nám to v celku je hodí, protože se dostáváme k sekci radionavigace. Radionavigace v 21. máme pro radio navigaci celkem dva systémy, a to je ARC a RSBN. S tím ARCem si to teď ukážeme. Pro mě to bude možná i premiéra použití toho ARCu v DCSkách. Takže my jsme se s Holkem už shodli vlastně, že ten ARC je dostupný jenom tady na tom, že ona na Kavkaze pro tu 21. Takže abyste používali systém ARC, tak je nutný se ujistit, že u panelu klapek, kde máte vysouvání klapek, tak je potom na zdi panel s přepínačema a tam je vlastně volič mezi RSBN a ARCem. Takže ujistěte se, že ho máte teďkon v dolní pozici na ARC a potom se přesuneme k panelu, kde bylo rádio a vedle toho je další hnědý panel právě pro ARC. Kde vidíte vlastně voliče od tlačítka od jedničky až do devítky. Co my teď musíme udělat je podívat se, jaký kanál má naše letiště. Myslím si, že je to v kneeboardu, teď to budu chvilku hledat. Jo. Tak, pokud si otevřete kneeboard... Osmičku je tuším dalčík. Tak. To je RSBN. To je tak prepač. Otevřete si kneeboard přímo pilotský přes pravý control šipka nahoru. Nalistujte si na stránku... nevím, co to je. Je to taková ta mapa, ne? Doprava je to taková na tři kusy rozdělená mapa, jmenuje se to sektor a sektor 1, 2, 3 a je to potom podepsaný ARC Sectors and Channel Distributions. A přesně to je to, co hledáme, to jsou prostě rozdělení těch sektorů na ty kanály ARC. Z toho tady je vidět, že my jsme teď v sektoru 3, pokud se nepletu. Můžeš mě hoku, když tak radši kontrolovat. 2/2 jsme. Jo. Jo, 2. Jo, sektor 2/2, takže my chceme... takže my chceme, co tam chceme zadat? Takže tam chceme zadat 2, že jo, předpokládám. No hlavně ještě vpravo, jak jsou jističe na pravý stěně, tak vpravo nahoře od toho je jeden volič, který má právě, přes který se právě volí ty sektory. A je tam vlastně, že to je rozdělený na to vnitřní číslo a na to vnější číslo a podle toho se musí nastavit to, co je vidět v tom kneeboardu. Takže my teďko chceme to mít na těch 2/2 nastavený. Mhm. Má to troška napravo, tak je to hledat, jak jsou ty switche, co zapínáš. Ještě napravo. Ještě napravo troška 10 cm. Nevedla tam ten černý otočný volič.
hore. Na tým červeným, na tu červenú krytku Dester. Tá, to je on. Hore. Hore, hore. Hore. Hore, presne hore. Jo, hore. Už to vidím, už to vidím, už to vidím. Áno, pardon, tady. Tak, takže to máme ten sektor a potom ten panel vlevo toho rádia, tam se nastavují jenom ty malý čísla, což je na výběr toho jednotlivého majáku vlastně. My tady máme k dispozici ty majáky 1, 2, 3. S tím, že je nejlepší se potom podívat do F10, kde vlastně jsou umístěný, protože to není přesně na letištích, je to někde prostě... Před letištěm blížná dálná, koukám, že jo. Nebo, ne, to jsou... Já si myslím, že my jsme stejně moc daleko. My hoku teda teďkon, jak si poznal, že máme k dispozici, jo, my máme k dispozici 1, 2, 3, už to vidím. To je zase v tom leaderboardu, jo? No jasně. No protože nic jiného než 1, 2, 3 v sektoru 2, 2 není. Mhm. Jo. Takže to nás vlastně nedovede do, na letiště, ale dovede nás to jenom vlastně do toho daného sektoru, který chceme a musíme letiště potom stejně najít vizuálně. Že jo, pokud se nepletu. No v zásadě jo, no. Má to jako omezený využití tím, že to je jenom na Kavkaze a nejdou ručně umisťovat ty majáky těch arků. Počuji, nedáme iba to RSBNko, keď aj tak se to nějak nevyužívá, že bychom to preskočili? Jako... A zkusme si ho tam ještě jenom zapnout ten ark teď, aby jsme viděli, že nám to ukazuje. Jo, takže já jsme ve sektoru, já zapínám dvojku a měli bychom vidět na... Jsme daleko, Magduku. Jo, jsme daleko. Tak tam poletíme, no. Konec konců pravá kurzu vlevo na 222 teda, abychom se vrátili do oblasti. 222. Aspoň teda pro mě, já jsem to bral od sebe, jo, ale předpokládám, že jste se drželi tak nějak se mnou, takže... Zahodím ty nádrže. Já předpokládám holku, že by to teda mělo, ale až ten signál chytne, tak to bude fungovat standardně jako RSBNko, to znamená, že na NPP nám najede ručička prostě s headingem. Jo. Tak, to já to chci jenom ukázat, víš, aby to bylo vidět na streamu. A snad, že to tam bude se fungovat. Akorát liší ten princip toho, jak to jakoby funguje, protože ten ARC, vlastně ten maják toho je normálně všesměrový a to vybavení, který určuje směr k tomu majáku, je v letadle. Kdežto u toho RSBN to funguje v podstatě stejně jako také nebo VOR, to znamená už přímo ten maják v podstatě vysílá tak, že to letadlo ví, kterým směrem od něj ten maják je. Uh-huh. Kdežto vlastně u toho ADFK, což v podstatě ARC je, tak to hledá jakoby ta směrová anténa, co je v letadle. Jo. Takže to je i prostě méně přesný a chvíli to trvá než to. Jasně, dobrý. Každopádně tedy ARC máme nastavený, ale jsme na něj moc daleko, takže teď můžeme přejít na to RSBNko, který je teda novější systém oproti tomu ARCu, modernější a jak už říkal Hawk, je to obdoba Tekkenu například a VOR. A je to mnohem jednodušší, protože ty letiště jednotlivý mají přímo svoje kanály stanovený, takže jednoduše tam, kde jsme si volili, že chceme použít ARC, tak teď přepneme na RSBN. A přejdeme vlastně na panel, hned vpravo od toho je panel RSBNka, ten černý s dvěma otočnýma velkýma a s otočným na hlasitost. Zase můžeme konzultovat keyboard, kde máme zaznamenaný vlastně všechny RSBN kanály pro Kavkaz a i pro všechny ostatní mapy, takže RSBNko vám bude fungovat na všech mapách a vždycky ty kanály jednotlivý najdete tady v keyboardu. Takže já se tady můžu podívat a
zjistím, že pokud se chceme vrátit tam, odkud jsme zlítli, to je Nalčik, tak naladíme na kanál 8. Jo, takže těma dvěma otočnýma naladit na kanál navigace 8 a na kanály na přistání 8 můžete naladit rovnou. Pokud se ten signál chytne, tak vám naskočí na KPPčku už ručička s tím lichoběžníkem, která by měla ukazovat plus minus teď v našem směru letu, což mě ukazuje. A zároveň nám vpravo ukazuje už i vzdálenost nad budíkem otáček. Nad budíkem RPM máme vlastně otočný rotační displej vlastně ukazující vzdálenost od toho majáku RSBN-kovýho, takže mě to v současnosti ukazuje 163 km a přibližujem se. To RSBN-ko je schopný chytnout do cca do 200, 240 km. Myslím, že jsem viděl možná i 240. To záleží na výšce asi, ne? Záleží na výšce, ano. Ano, tento RSBN-ko je samozřejmě blokovaný že jo, horama, kopcema, takhle, že jo, terénem, takže čím výš jste, tak tím líp ten signál chytíte a největší vzdálenost. Takže určitě, když máte problém s nalezením nějakého RSPing a jste přesvědčení o tom, že to máte správně naladěný, tak určitě si nastoupat. A obecně za toto RSBN-ko má větší dosah než ARC. Je to tak? Myslím si, že jo. Je jako ten ARC, který jsme nechytali a RSBN-ko už mi naskočilo, jo, takže můžete zkusit teďkom přepnout rovnou zase na ten ARC přes ten přepínač, jestli třeba už chytneme i ten ARC, jo. A mě to ARC už teda taky chytá, to vypadá. Jo, a je to mírně vpravo cca 250. Mě to chytá. Jo. No. Což je v pořádku, protože ten vysílač jsem našel, že je vlastně severozápadně od Nalčiku, kousek na kopci, město Sarmakovo. Jo, a to odpovídá. Takže já jsem se vrátil do režimu RSBN a to RSBN-ko vlastně nám teďko na tom KPPčku nám to ukazuje přímo na letiště, ten radio maják je přímo na letiště, takže nás to dovede až na letiště přímo. Teď vlastně s tím RSBN-kem souvisí i to PRMG, to znamená to přiblížení prostě za IFR přiblížení za zhoršených viditelnostních podmínek a pomocí vlastně té sestupové roviny, toho glide slopu a správného směru. Já nevím, Hoku, jestli se toho chceš teď ujmout, nebo jak se domluvíme to PRMG, jestli ho chceš třeba jakoby vysvětlit teoreticky, jak to funguje, nebo a potom to třeba nechat na nějaké cvičení, nějaký noční vyložení, kde bychom udělali misi třeba v noci, jak s tím pracovat, když by o to byl zájem. To asi můžeme a můžeme se říct ty režimy minimálně, ve kterých to dokáže vlastně to RSBN pro mě fungovat tady v tomhle. Myslím, že bych tě mohl poprosit o to, když tak, že bys dáme popsal ty režimy. No, určitě. Ještě jedno, co jsme si neřekli, tak na tom NPPčku teda, to jakože HSIčko, tak je tam možný vybírat kurz tím kolečkem vpravo dole. Označený 3K, jo. Jo. A což potom vám otáčí, že jo, s tím, prostě vidíte s čím, s těma tam čárama. Jehlama. A nastavuje se to jakoby tou delší stranou, jakoby to, kde máte tu delší zdvojenou část, tak tou si nastavujete ten vybraný kurz. A pomocí toho se potom dá letět prostě, když chcete naletět nějakou radiálu pro jakýkoliv potřeby, tak se tohleto se k tomu využívá. A pak vlastně ve středu toho NPPčka je vidět odchylka od toho vašeho navoleného kurzu. Což je potřeba si nastavit právě
tou správnou částí, že musíte to mít nastavený vlastně tou zdvojenou čarou, když to budete mít naopak, tak vám to bude prostě ukazovat obráceně. Tak. No a potom vlastně ve prostřed toho budíku ta svislá čára, když je uprostřed, tak jste přesně na tom nastaveném kurzu, když je vpravo, tak máte letět prostě doprava, když je vlevo, tak máte letět doleva. Velice jednoduchý. No, to vlastně máme to RSBN-ko v režimu navigation, který se používá prostě pro normální navigaci, kde vlastně máme k dispozici tohleto, ukazuje to ten směr a vpravo to ukazuje vzdálenost nad tím otáčkoměrem. Volení režimu je vpravo od přepínače brzdy nosního podvozku nebo předního kola, případně nad tím červeným varovným tablem, co máte před sebou. Tam máte teda tři režimy, uprostřed je ten navigation, ve kterém jsme teď. Nahoře, nevím jak to je nadepsaný v anglickém kokpitu, jestli to je nějaký proceed nebo... Proceed je to. Proceed bylo, jo. Což je, když si na to když tak najedete, tak je to jako descent popsaný. A nebo ještě v manuálu se dočtete, že to je jako cloud penetration režim, což je v podstatě na proklesání k letišti při přistání. Což pořád to využívá jenom vlastně to RSBN, nepoužívá to ještě to PRMG v tomhletom režimu, to ani nemusíte mít naladěný. A co vám to tam přidá, tak je vlastně taková virtuální sestupová rovina, řekněme, kterou to zase zobrazuje na tom NPPčku, na tom HSIčku. A zároveň na umělém horizontu vám to bude ukazovat takovej ten jakoby fly director v uvozovkách. To znamená, ta žlutá vodorovná ryska vám bude ukazovat, jakou byste měli mít rychlost klesání k tomu, abyste vlastně se dostali nebo zůstali na tý v uvozovkách sestupový rovině. No, tenhle ten režim se vlastně používá k tomu, kdy přilítáte k letišti, jste nad oblačností a sklesáváte k přistání, tak vlastně začínáte na té vejšce prostě, na který se vracíte k tomu letišti a na nějaký vzdálenosti vám tam na tom HSIčku se protne vlastně ta sestupová rovina a v podstatě potom jenom zůstáváte na ní. A je to takovej režim k tomu, abyste nějak bezpečně proklesali tu oblačnost nějakou prostě stálou rychlostí klesání v podstatě. A je to, používá se to vlastně před tím, než byste potom přepínali na ten finální režim landing pro přistání pomocí toho PRMG. Což je potom teda poslední pozice toho přepínače úplně dole. A tam už potom musíte mít na tom panelu RSB na PRMG naladěný i vpravo ten kanál pro to přistání. A pakliže jste dostatečně blízko u letiště a zároveň jste zhruba v ose dráhy a zhruba na sestupové rovině, tak by to mělo chytat signál z těchto dvou majáků v podstatě. Což to, jestli ten signál chytáte v tom PRMG režimu nebo ne, je poznat zase na HSIčku. Jsou tam takový dvě okýnka, v té středové části, vlevo nahoře a vpravo dole máte takový dvě prostě okýnka ve tvaru tikťaku. S tím, že jedno ukazuje právě tu sestupovou rovinu a druhý ukazuje ten lokalizér. Vlevo nahoře v bruským kokpitu je to, by tam mělo být Kčko jako kurz, vpravo dole by mělo být Gčko jako glisáda, pokud si to pamatuju správně, což by měla být ta sestupová rovina. Pakliže to vidíte bíle vybarvený, tak ten signál z toho, z té dané věci nemáte. Pakliže to bílý vybarvení zmizí a je to normálně vidět černě, tak pro tu danou věc jakoby chytáte ten signál. Což může se klidně stát, že chytáte vlastně jenom signál z toho lokalizéru, který vám ukazuje směrový vychýlení od osy dráhy, ale nechytáte signál té sestupové roviny, což pravděpodobně bude znamenat, že ta vaše odchylka od sestupové roviny je moc velká a nejenom, že vám to vlastně v tu chvíli tu odchylku nebude ukazovat, ale ani vlastně nepřijímáte signál z toho majáku.
A to samý vlastně pro ten... pro tu osu dráhy, když jste prostě moc vzdálený od té osy, tak vám to nebude ukazovat. Co je věc pro ten režim landing, tak tam nemusíte mít ani nastavený vlastně kurz té dráhy. Samozřejmě to pomáhá ho mít nastavený přes ten přes to kolečko vpravo dole, protože potom daleko s nás budete dělat ty úpravy, abyste se udrželi na ose dráhy. Ale to PRMG je schopný fungovat i bez toho, je to tak, Marduku, že jo? Promiň, já jsem to teď snažil zaletět podle toho, ale jo. Tak jenom rychle, že to PRMG je schopný fungovat bez čeho? Bez nastavování kurzu tím vpravo. Jo, v tom landingu jo. Prostě stačí, když chytneš ten signál, jo. No. Nezávisle na tom, jak je vlastně nastavený ten, kurz, co tam máte vybraný, tak pořád vlastně ta odchylka, co je v tom středu vidět, tak vlastně nezávisle na tom ukazuje. Jo, a já jsem ji třeba teďkom vůbec nechytil, takže to... Už jsem ji chytil teďkon, už jsem v ose dráhy, takže vidím, že jsem vpravo teďkon. A teď je to vlastně to letíte to jako jehly prostě na západních strojích, no a jste se nízko a vlevo, tak... No a k tomu tam potom ještě pomáhají ty režimy toho autopilota, buď to můžete nechat letět plně automaticky v tom SAU, jak to je, SAU Landing Auto, jo. A nebo jenom co pomáhá, tak si zapnout ten Landing Command, který vám pořád letadlo normálně ovládáte vy. Indikace na tom NPPčku budou úplně stejný, ale změní se indikace na KPP, že tam vám budou ty žlutý ty jehly prostě ukazovat. Jak byste to měli letět, abyste se udrželi na té sestupové rovině a fose dráhy. Holku, ty už jdeš na final? Jo. Copy. Tak já se připojím za tebe. Někam, někde. Jo, jinak zároveň to, jak vám to ukazuje na tom HSIčku, ty odchylky od osy dráhy a sestupové roviny, tak je to vidět stejně i na umělém horizontu. Na tom KPPčku. Tam vlastně úplně nahoře, na horní straně toho budíku je vidět to kolečko a tečky vedle toho, tak tam ta žlutá rafička, co je u toho, tak to ukazuje vlastně odchylku od osy dráhy a zároveň vlevo, to co je tam v té prostě kolmo na to, na levý straně toho budíku, tak ukazuje odchylku od osy dráhy, od sestupové roviny. Tak, druhá volna. Copy. No, nějaké otázky takhle k tomu PRMG RSBN? Jenom co se týče nějakého rychlého teoretického vysvětlení. Myslím, že to bude chtít nějaký extra trénink na tohleto přístrojové přiblížení a... Mhm. Ono tam pomáhá to vidět, no, jakože... někdo prostě z videa nebo ze streamu, jak to někdo zaletí. Mhm. Třeba to pomáhá nevidět, že jsem zjistil, že když se lítá podle přístroje, tak fakt musím v noci, abych si nepomáhal těma očima. Mhm.
No, co třeba já dělám jako trénink, tak i když je prostě takováhle mise, kde je normálně pěkný počasí, takže si můžete třeba kameru nastavit tak, abyste vlastně viděli jenom palubku před sebou, tam si prostě freeznete head tracking a letíte jenom podle toho, abyste vlastně viděli jenom přístroje a snažit se s tím vlastně zaletět jakoby přístrojový přiblížení, nebo jako přístrojový přiblížení a simulujete si tím, že jste prostě někde v mracích a vlastně snažit se takhle letět do vejšky třeba 200 metrů nad zemí a tam si zase ten head tracking pustit a ideálně byste vlastně měli být krásně v ose dráhy a na sestupový rovině a odtamtať normálně provést přistání. Není to jednoduchý na ty 21, ale je to rozhodně zábavný tohle trénovat. Tak jo, ale tím se dostáváme akorát k poslednímu bodu. Prostor pro diskuzi a dotazy po případě. Samozřejmě je tady ještě otázka AG munice protipozemní, kterou jsme tady neměli zahrnutou, protože to je tak, já jsem to pojal, takže to je jakoby základní výcvik a mně přijde, že teda aspoň na té 21 je prostě ta AG munice a ta protipozemní činnost je až taková jako dodatečná činnost, jo, takže a proto jsme to tady moc to jsem to sem nezařadil, ale pokud je nějaký zájem, tak můžem třeba, tak máme, já nevím, hodinku bych to viděl, tak třeba můžeme ještě něco zkusit probrat třeba z té protipozemní výzbroje, jestli je zájem. Ale spíš teď máme ten prostor pro tu diskuzi a dotazy, takže jako na cokoliv se ptejte, nebo co vás zajímá a tak. Ještě akorát teda jsem zkoušel přistávat na ten landing direct auto a oni ty přístroje se potom, ono se to vlastně vypne, potom on to automaticky zhasne nějaký predráhu kus nějaké 2 kiláky asi, tak to má být, jak to má fungovat? No, to nevím vyloženě, jestli se to vypíná automaticky, ale není to určený prostě k přistání, takže no jako asi vysky tak staré, že nevěřím tomu, jako jasné, že by si to manuálně přistalo, ale jak to má fungovat, prostě chvilku no, mi to ano, išlo mi to, pěkně mě to navádzalo, jako přesně na dráhu. Hele, takhle upřímně, mělo by ti to dovíst do určitýho bodu, jo, do nějaký vzdálenosti od toho letiště. To dovedlo, ale nevím, teďkon z hlavy neznám, ale do jaký vzdálenosti. Ale jsem to znamená, že od jaké vzdálenosti, po jakou vzdálenost, že to funguje, že to určitě je moment, kdy to musíš vzít do ruky ty. Určitě jo. A ten moment je určitě. No vidíš na těch diodkách, no on ti to zhasne, pěkně to je vidět, no ty diody zhasnou. Oni světí na zelenou, vidí dvě, on to zhaslo prostě. Mm-hmm. Že nemusíš se o to nějak starat, že. Já si možná myslím, že nad bližnou to zhasne, nebo nad bližnou už to musíš vzít do ruky. Čo, nějaké 2 kiláky to boli asi? No, to by tak odpovídalo si myslím, no bližná je tak kilometr, ne? Hele, bližná je 1,5. 1,26 no. Od Prahu dráhy. Dálná je 4 km. A bližná je 1,27, no. 1,3, no. To by tak odpovídalo. Když už nebudeme lítat, můžem si nalát pivo, ano. Že by som tím nepil. Jo, určitě. A já už měl 4, vole. Tak. Otevřem kabinu, vyvětráme svrat. Tak je tady třeba někdo, kdo by chtěl třeba ukázat něco jakoby z té protipozemní munice a jako něco, co neumí třeba, že by se to ukázali tady. Je tak jediný napadá, já nevím, jestli třeba někdo neumí gromy, tak si můžeme ukázat gromy, nebo ty neřízený, mně to přijde ty neřízený, že to je takový, akorát by si to správně člověk naťukal na tom ASPčku, aby mu to ukazovalo tu správnou věc a ono to teda ty neřízený jak bomby, tak rakety, ten mik má, je to jako CCIP, nebo jak to funguje? Tam se používá radar pro výpočtu tomu slant range, takže je to CCIP všechno.
Je to CCIP, jo. V podstatě, no. Tak s tím jsem tak jako vždycky operoval, no, nebo... Tak já s Antikem jsme hodně lítali. Počuji, a jaké preferuješ bombardování, ty hloupé bomby? Já jsem zvyknutý, že to rozgulám, ten piper, aby mi vyšel predo mňa a docela tak je to presné, alebo máš nějaký sklon a strmše bombarduješ, čo je, se osvědčilo to prvé. Tak, no já většinou... Že jdem rýchlo prostě nad zemou, ne ta, úplně nad zemou, ale na nějaké rozumné výšky a ta rychlost prostě nastoupá predo mňa. Já tu rychlost beru, takže jako nemůže být akorát nějaká extrémní, jo? Prostě aby to nebylo bombardování v machu, jo. Já to většinou, no, to... když už dojde na bomby, tak já jim to říkám 700, 800 km rychlost třeba, ale 600. Ne strmhlav, alebo jdeš strmhlav určitě ne, dělám profil, většinou lítám ty 30, 45, jako lítají Američani, ale je to takový od voka vyloženě, jo, že to mám. Není to vyloženě dive bombing, prostě 90, 80 stupňový sklon, ale prostě většinou lítám tu... Asi nejčastěji těch 45 stupňů sklon. Můžem to teď schválně vyzkouším, protože jakoby bomby na tý 21 jsou zrovna takový to, co jako se dělá úplně nejmíň, podle mě. A bomby, kde je obyčejný 5, tak. Beta fabka 5 koule, můžeme vyzkoušet. Pánové, musím končit, díky moc. Jo, není zač. Doma se hožo. Doufám, že to aspoň k něčemu bylo, hele. Měj se, díky. Určitě, taky mám doku, musím končit, děkuju. Jo. Já jsem si pášky a jít si lehnout. Jo, demo v pohodě, vylež se, hele. Jo. Dobrý, tak jo, dík moc, mějte se kluci, čau. Čus, čau. Čau. Tam je důležitý jenom, když děláte ty protipozemní operace potom, tak ten radar mít v režimu toho locked beamu. Aby se používal právě pro ten slant range, aby se používal pro výpočet pro ten zbraňový systém, prostě aby to byl vstup. Já to teď schválně zkusím, protože já si ani nepamatuju, kdy jsem naposled bomby, tyjo. Dělal na 21. Kdy jsi naposled dělal bomby na 21 hoku? Když jsme lítali MCDčko. No. A zjišťoval jsem, jak to bude použitelný na ničení budov. Aha. Takže půl roku, viď? Mhm. To je deal, ne? To je deal, no. To je březen nebo něco takovýho, že jo? Je důležitý u těch bomb konkrétně nepřekročit nějaký přetížení a teď nevím, jestli no, to je zjedlý, 6 jasné, nebo 5G, něco takovýho, jinak je utrhnete. Nemáš můj obrázek? Bylo to součástí kneeboardu? Já myslím, že bylo. No. Mohně nedávno utrh atomovku a to bylo hodně mrzení z toho. Pilot's notes, hele, tady by to mělo být asi, viď? Operační limity, bomby a S24 jsou rychlost 1000 a Mach 1.3. A... Podvěsy jsou tady na 5G napsaný. Předpokládám, že se to bude stahovat asi i na bomby. Já myslím, že tam to bude nižší, no, ale tím, že to tam není takový v tom manuálu, to bylo specifikovaný nějak jinak. Že to nebylo přímo v té tabulce těch limitů, ale někde zvlášť. A tam jestli to bylo jenom nějaký 3G nebo něco jako dost nízkýho, myslím. Tak to jo. Dobrý, tak já je mám a jdu to zkusit. Já
A když chci bombardovat, tak je úplně jedno, jestli na tom zaměřovači musím prostřední přepínač přepnout na bomb. A ten horní je jedno. A ten horní je jedno, jestli mám gun nebo launch. Přesně, na horním nezáleží. Já myslím, že ten... Na launch, nebo, na launch, možná, musí možná být na launch. Pro, pokud to není, pro, není kanon, tak prostě launch tam nechávám. Copy. No a když bys, si... tam je potom ještě že ta věc, že když by si tam dal... Že by si to nenechal přes tu automatiku, že jo, co je ten třetí přepínač dole úplně, tak by si tam musel zadat nějaký ten úhel, že jo, a ten úhel to, tý deprese, že jo, tý bomby a tak, ale to jo. Jako nedoporučuju vůbec. A když mám přes automatiku, tak to jede přes radar. Přesně tak, tak to bude UD z toho radaru a podle jo. Toho by ti to mělo vypočít, dávat ten pipr. Jo, já jsem si taky vzal 2 5 kila, tak jsem na chvíli zkoušet. No, ale já teď teda přemýšlím akorát, jestli to ASPčko jako takový, jestli má být v mysl nebo v giru. Ale v giru, že jo, asi hoku, předpokládám. Já si myslím, no, může to být v tom, jako, co tak vím, z praxe trošičku. Je. Ale většinou no, já používám giru, já i na ty rakety hloupé používám vždycky giru, protože to je úplně Nejpresnější. No, ale já podle toho, jak se teď chová ten Piper už při tom, tak si myslím, že je to jedno, protože když to bude v tom... Myslím, máš vybraný ground režim, tak si myslím, že tam ti stejně se bude tak různě hejbat, protože tam máš nějakou malou vzdálenost strašně. Když se navzáme. Ty bomby mám ještě pořád, mám zaarmovat bomby a no, to je důležitý, odjistit si je. To je docela důležitá věc. Vybráno. Bomby vybraný, ten by měl být v neutrálu asi. Tady nějaký cíl, jo, jsou tady cíle dokonce. Výborně. Kde jsou cíle? A podívej se, ne, v desítku jsou řeky u mostu. Jo, vidím. Já asi i letím za váma relativně. Fakt si tím girem, nebo nejsem jistý tím girem, člověče. Zkusíme s girem, jaký to bude. No, já si myslím, že to giro ti indikuje prostě, když máš nějaký sideslip nebo něco takového, že jak to máš na tom misel, tak se to pohybuje jenom po ose nahoru dolů a to jestli nejsi vytočený, musíš jo. Máš nějak ručně. Myslím si to taky, hele, myslím si to taky. A. Zkusím teda, jestli trefím aspoň tu továrnu nebo něco takový, aspoň. Thank you.
Ale továrnu si trefil. Ale sebou. A já to tak nějak viděl a nechtěl jsem mluvit do tvojí koncepce teda. Jo, v pohodě. Dobrý, tak já jdu na tu továrnu vpravo, jestli není hok proti. Já budu brát ty vozidla, takže. Kopy. Rád bych docela rád viděl ten zaměřovač, který ještě nevidím. Já jsem měl taky právě šíleně utopený, tak... Vidím. 500. Pickle. No. A asi jsem ty bomby zapomněl odjistit nebo něco. Prostě chr se zeptám, odjištění bomby, taková ta páčka, co je za tou červenou... Preskriplo, ano, ona je schovaná. Za červeným tím zajištěním, jo, jo. Ano. Tak to je divný, že ty bomby tactical, teda nebouchne. Tactical drop cover. Tak to je divný. Musíš, že jsi to odjistil, nebo otvoríš a potom to zarmuješ. Tactical drop, no, byly odjištěný, tak nevím, proč nebouchly. To by holku bouchly. Jo, jo. No, co mě napadá, killera, házel jsi to jako v diveu, nebo v diveu, v diveu. A hnedko potom, co jsi odhodil ty bomby, tak si přitahoval na vybírání, nebo? Ano. Tak jako, co je možný, že si třeba nedržel spouš dostatečně dlouho, nebo něco? A utrh a že vlastně si je neodhodil jako spouští, ale utrh a tím pádem by nevybouchly. No, na to je potřeba si dávat pozor, že tam je prostě prodleva nějaká ta vteřina nebo půl vteřina než... Jako, hele, to je možný, snažil jsem se toho vyvarovat, ale je to možný, že se mi to povedlo. Ono, já jsem právě, jak jsem házel třeba na ty vozidla, tak mi to i trošku skurvilo ten odhoz, že vlastně musíš, že jo, začít držet dřív, než ti ten zaměřovač protne vlastně ten cíl, že jo, když jasně. Je to něco malýho. A taky jsem to přehodil, no, kvůli tomu. Troška projetiv, no, to je také, no, ten gyro se to hýbe, takže to je také. Vždycky to vytrimujem, aby se mi to nehýbalo, aby jsem to netlačil cez silu. Hele, a pro air to ground kanon taky jde použít na radar ranging. Ano. A jak musím mít nastavený spínače? No jenom vybraný kanon. Ano. To je v zásadě všechno. A přepnuté na ASPčku na gun, to mít přepnutí. Jo. Agiro, mít zapnutý. A shooting teda, no. Jo, to znamená vlastně dolů nahoru, nahoru, no. No, ne bombing, ale shooting, no jasně. Teda kecám, tři nahoru jsou. Tři nahoru. Jo. Jo, a pak se mi tam rozsvítí ta červená dioda vedle zaměřovače, to znamená, že jsem in range a střílem. Začne ti ukazovat ten hlavně, ten needle, ta jehla, ty vzdálenosti. Ano, ono začne se hýbat. A na lava diodka si zase svítí launch, tam, keď to máš v anglický kokpit, že ti to presne indikuje ten dopad. Jo. Hlavně na tých hlavných raketách, hlupých. Jo, tak jdu na to. Oni jsou potom fakt, jak s tím nemácháš, počuji, jak s tím nemácháš, že to snaží se to troška vytrimovat a tak on to je mega presné, ty hlupé rakety. Ale si mám takovou otázku mimo témy, na Harrier jsou bugnuté laserové Mavericky? Nejdu se odpalovat, blbnu tam MVTčka, to preskakuje. Nelítáte s tím nikdo? Nelítám, nemám Harrier vůbec, takže bohužel nejsem schopný říct. Dobre, díky moc chlapci, Halogaj, Marduk, mám na super. Dále, čo bude? Další nějaký trénink? Další, hele, já se moc omlouvám, ale od nás toho teďko moc nečekejte, protože
bude začínat AWS kampaň v prosinci někdy, jasné, takže jasné, dobré, super. My se ale toto vlastně, potom už tam není vlastně nič, iba ty zbrane, takže to je v pohodě. My se začneme soustředit na svůj trénink teďkon vlastně, na trénování sebe, no. Než by jsme byli připraveni. Takže já rozhodně jak... Na tom, a já tomu hovorím, že HSDčku, to hovoríte nějak jinak, je ihly, čo jsou tam. Tak ta jedna je taká ta hrubšia a tam jsou ty dvě dvojky, tak ta je vlastně důležitá, tam si určuješ ten směr například dráhy, ten kurz té dráhy. Nikdy jsem nevěděl přesně, že která to je ta ihla, jak je to 3K. Je ta delší, co je rozdvojená vlastně, tak ta... Ano, na spodu jedné jsou 4 čísla a na té hrubšie jsou dvě, tam jsou dvě dvojky z každé strany té ihly. To pozřeš. Jo. Jo, to jak jsou ty dvě dvojky, no. Jo. Ano, tak to je ta směrová. Jo, to jsem vždycky. Dobré, díky za info, chlapci. Dobré, díky moc za všetko. Chlapci, jeden keby onak moňa, tak do nážu. Potom. Tak zatím, dík. Zatím, čau. Čau, tak já jdu na přistání. No promiň, já jsem teďkon zlítnul, akorát snad nepřekážím. Taky díky, pánové, mějte se, čau. Ahoj, mějte se, čau. A v jakém bodě teda přepínám z toho proceed na ten landing? No. S tím to je takový složitější, já osobně to dělám tak, že to zkouším prostě co nejdřív na něj vlastně přepnout, už nějakých třeba 10 km od letiště, případně něco málo víc a jo. Vlastně koukám na ty dvě okýnka, jestli jsou furt vybarvený nebo nejsou, že pokud jsou vybarvený, tak to vlastně nechytám. To jsou přímo v tom umělém horizontu dvě okýnka? V HSIčku, v tom kompasu. Je to jakoby, jak máš ten střed, tam máš jo to kolečko a pak ty tečky do těch čtyř směrů kolem toho. Ano. A vlevo nahoře a vpravo dole, jak jsou jakoby ty, vidím, ty části, vidím. Tak tam jsou takový dvě malý prostě okýnka, oválný. Vidím. A když vlastně se přepneš do toho landing, tak buď to budou vybarvený v obě, nebo jenom jedno, anebo žádný. Jo, a vlastně když žádný. Jo, když nemáš žádný, tak to vlastně, ne, obě, pokud seš v tom... Obě. Jo, okay. Teď už v obě. No, že prostě to, co je vybarvený, tak v tom to nepřijímá jakoby signál od té dané věci. Já nevím, jak to je v tom anglickém kokpitu, co je vlevo nahoře, co je vpravo dole, tam měl by nějaký písmenou to jako popis. Ale tam je v tom anglickém, mám ruské. KAG je tam. Kurs a glazina, nebo jak jsi to říkal? Je no, to... kurs a glisada je. Glisada. Jo, KG je tam. Je to stejný, není to rozdíl. No, tak kurs je jako osa dráhy a G je jako glisada. Takže, takže když to svítí bíle, tak to znamená co? Že v tom pro tu danou věc nepřijímáš ten signál. Jo. Takže seš buď to moc daleko, anebo moc mimo ty parametry, anebo to máš naladěný úplně blbě kanál. To. Jo. Jako no, prosím, takže... funguje. Podle toho teďka jako letím, tam mi ukazujou ty jehly. A máš je vystředěný v obě? No, vystředěný, tak letím s tím trošku jak debil. Tam jde, tam jde o to, že ten proceed funguje jenom podle toho kurzu, který máš nastavený, jo? Že to není ještě to PRMG. No, já jsem si nastavil kurz dráhy, no. No, jasně, yeah, no. Tak, no a vlastně teda... snažíš se letět tak, abys to měl vystředěný. A od nějakých těch 10-12 km to vlastně přepínat na ten landing. A pokud ti to vlastně nepřijímá signál v tom, že máš vybarvený ty okýnka, tak zase přepneš ho zpátky do toho proceed. Letíš zase chvíli podle toho, třeba 20 vteřin a zkusíš to znova přepnout. Jo. A ideálně vlastně... Já jsem prostě v parametrech a zkoušet to teda. Tak no. Kopy. A vlastně pokud to poletíš správně, tak by ti to mělo v nějakou chvíli... začít přijímat. Já to schválně zkusím teda podle tohohle postupu, co jsem teď řekl. Kurz tam je 236, že by měl být. Člověče, elektrárnu jsem trefil, ale kucí. Teďko. No, ale migem. Ne, teďko po druhý, bombama. A, je na B. My jsme právě, co jsme tady byli, já, Antik, Hožo, Raven, tak jsme hodně lítali ty 21 právě Air to Ground.
Jako taky to je zábavný, no. My jsme i v MCDčku nějak využívali do jistý míry na ten Air to Ground. Je to sranda s tím. No, my jsme jako ve třech lidech takhle zvládli udělat skoro stejnou práci jako dvě A10ky teda. A na nějaký ničení techniky, nebo? No, jako na takovýhle bodový cíle, jako jsou tanky, nákladňáky, BTR a podobně, no. A těma S5kama jste to brali? Jo, hodně gromy, samozřejmě, a i ty neřízený, gromy a neřízený rakety hlavně, no. Jo. Takže S5ky. A překvapivě i teda ten kanón je velice účinný, protože BTRka, BMPčka rozpárá i ten kanón krátkou dávku. Přece jenom ta 23 je znatelně silnější než 20. Ale právě teďka Raven dlouho nebyl, tak jsme dlouho nic nelíkali. Strikery to nezničí, no, to víme. A myslím, že to nějak zničilo, že jo, ale že to chtělo docela dost, ne? Do nich vysypat. A jako BTR fakt stačí úplně kratoučká dávka z toho kanónu a je po něm. To mě jako samotného překvapilo. A teda na Air to Ground nejradši lítám A4. Jaký tam je vůbec ten flight model? Je to, myslíš, srovnatelný teďko to EFM-ko normálně s modulem, co jsou v DCS-ku, že já jsem v tom lítalém už měl to SFM-ko? Já mám teďka RC2, to je nejnovější release. Uh-huh. A to už má úplně nový flight model, jakože úplně nový, je oproti tomu EFM-ku. A má to štempl od chlapíka, co lítá A4 pro agresory v Americe, takže jako... Co k dobrým. A já mám teda ještě přístup, teďka teda v té RC2 velice změnili ten flight model, hlavně co se týče těch slatů a vysokých AOA. Mm-hmm. Protože dřív se to chovalo divně na vysokých AOA a teďka vlastně změnili tu metodu toho výpočtu, jak to vypočítává vztlak a AOA. A už je to mnohem realističtější a teďka když se ti vykopnou ty slaty, jo, tak získáš mnohem víc vztlaku navíc s vykopnutýma slatama. Jo. A já jsem teda teďka mě chlapci z Ameriky zařadili do testovacího týmu pro A4. Takže to teďka lítám poměrně intenzivně a pomáhám jim s testováním. A je to jako už jako velice dobrý, jako ten letový model teda. Bych jako řekl velice realistický, no. Tak jak dovedu posoudit, tam je hlavní teda slovo toho pilota bývalýho, nebo současného. A už je tam přepracovaný radar kompletně, kde si zapnout jakoby experimentální radar. Už má mnohem větší rozlišení a fakt už tím jde mnohem líp hledat ten terén. To používá mimochodem ten, to EDčkový API pro to, nebo? Jak hele, to vidět? No, hele. To je dobrá otázka, jo? Já tímhle těm věcem úplně nerozumím, ale radar každopádně jde udělat i bez SDKčka, jo? Nějak. Hmm. Takže oni to nějak zmákli a já fakt jako po té technické stránce tomu nerozumím, jak je to nakódovaný. Každopádně mi kluci vysvětlovali, že vlastně Air to Ground radar a radar, co ti navádí Fox jedničky, tak jde udělat i s tím, co mají k dispozici, takhle modeři. Yeah. Jo. A takže... No a nová, já mám teďka v letadle už jakoby vývojářskou verzi radaru. A na tom už normálně vidíš třeba i rozdíly mezi reflektivitou v terénu, že třeba města se odrážejí víc než hlína. Mm-hmm. Jo, takže já už prostě, když třeba letím někde nad terénem, tak jsem schopný poznat, kde je město a kde je normální terén.
kromě jako feature, jako jsou jezera a podobně, že jo? Třeba železnice je vidět úplně krásně, ta se odráží velice krásně v terénu, je to taková přerušovaná čára. A lodě. Už jsou vidět lodě na moderní, na té mojí verzi radaru vývojářský. Jo, ten radar má maximální dosah 40 mil a třeba letadlovku fakt vidím hned na těch 40 mil. Nákladní lodě, vidím tam takový lehoulinký stín a jasně jsem schopný rozlišit třeba na 20 milích. A hlavně teda největší změna, a to ještě bude chviličku trvat, bude nový RVR-ko. Hmm. Dostane to ANAPR 25, jako byla ve Fantomech. Jo. Je to to, jak bude v Ačkovém Tomcatu, v tom iránském, v podstatě. On to má 45, že jo? Ale, no ale jakoby tou logikou je to vlastně no, jasně, stejný. No. Jo. Takže na tom už se pracuje, ta logika a display, všechno je hotový. A jenom se teďka čeká na 3D model. Hmm. Proto, kolik vůbec lidí na tom dělá? Tyjo, hele, já vím tak jako o 4, o 5, v nějakým větším kontaktu kolem toho testování jsem vlastně se dvěma. Hmm. Jo. Vlastně ty dva jsou ten Plus 9, ten dělá hlavně zvuky, Nelson dělá kód. Vlastně dělal letový model, RVR-ko a tyhle ty věci. A Heklak, ten dělá vlastně 3D model. Ten dělá všechny ty 3Dčkový věci a právě na něm visejí kompletně grafika 3Dčkový věci, kokpit a podobně. A právě na něj se teďka čeká ohledně toho RVR-ka, že on vlastně musí udělat ten model do toho kokpitu. No. Yeah. Jinak jakoby ta logika, ty zvuky, už mi to streamovali, jakoby nějaký placeholder, že měli v tom kokpitu, jenom že to svítilo na tom místě. A normálně to funguje úplně perfektně. Včetně toho, že tam namodelovali, jak si tam prostě musíš filtrovat, jakoby ten Echo Band, India Band, jo, všechny ty bandy těch radarů. A my samozřejmě tady máme jenom jednu verzi SA2, že jo? Úplně jedno, yeah. Ale ve Vietnamu měla SA2 třeba 4-6 druhů radaru. A takže to bude asi největší změna teďka to RVR-ko, že dorazí nový. Bohužel teda fakt jako ty bullpupy a vol-eye nepůjdou udělat, no. Nebo mavericky, to prostě bez SDKčka nejde. A rozchodili rádio, takže jde tankovat za letu už. Tam to prostě nějak hacknuli. Rádio je nějaká věc, co taky nefunguje bez SDKčka a nějak to prostě hacknuli. A funguje to. Takže už se normálně za letu tankuje. Jo, a ještě teda přijdou změny do damage modelu. Ono už to má namodelovaný takový věci, jako je třeba damage, že ti ustřelej kus odsasu, kus křídla, klapky. Ale vlastně není tam vizuální reprezentace. Uh-huh. Jo, takže to by to letadlo se chová, jak kdyby nemělo křídlo a ty se podíváš zvenku a nepoznáš. Jo, ale fyzikálně to namodelovaný je, to chování toho letadla. Takže další velká věc bude ten damage model, jako ti prostě ustřelí křídlo a podobně. A už teď je docela pokročile namodelovaný třeba poškození motoru, že tam máš několik různých stupňů poškození motoru palbou. Podle toho ti klesá výkon. A už máme v testovací verzi poškození palivového systému. No, že ti prostě teče palivo. A tehdy samozřejmě přichází ke slovu věc, kterou zná každý pilot A4 z vietnamské války. Že se vlastně po každý lítá s nádržema. Bez ohledu na to, jestli je potřebuješ nebo nepotřebuješ. A primárně cucáš palivo z křídel, protože když ty křídla prostřelej, tak se je bypassneš a cucáš z nádrží. Bez toho, aby ti to palivo unikalo. Že prostě jde cucat rovnou z nádrží do motoru. Bez toho, aby to palivo protékalo skrz křídla. Mm-hmm. Jo, takže to bude další velká věc, že tam teda dodají tady ten jako pokročilý damage model.
což si myslím, že bude pak jako hodně, hodně zajímavý a myslím si, že to spoustu lidí vytrestá, no. To jsem zvědavý, no, že jako teďko, co máš v DCS-ku, jak ty damage modely jsou takový docela žalostný. Že u poloviny modulu mi to přijde, že to je takový jako letí na letí víceméně. No, jako třeba, já jsem zrovna dneska lítal u Jeffa, jak má na AVS-ku teďka puštěnou tu síry. Hmm. A tam jsem prostě lítal Harriera, že jo, nalít jsem tam do nějakého no. SA-15 a podobně a říkal jsem si, ještě, že to je ten Razbam. No jasně, no. Protože jsem dostal asi 4 zásahy a ještě jsem doletěl, že jo, na Kalkalu, jakože. Nebyl jsem úplně v top kondici, svítilo mi tam hodně kontrolek, ale jako letělo to. Jo, to... Tomcat má dobrý model, no. Jo. A taky jakože těch stavů, do kterých se tam můžeš dostat, tam moc nemá, že jo, že prostě motory se ti přepnou do toho sekundárního režimu, hydraulika ti dejme tomu vyteče. No, no, ale nevím, jako 16 to mi přijde, že buď jako, to je taková binární, buď existuje, nebo jako no. Nebo se rozprskne, speciálně když ji trefíš Fénixem, že jo, to je moje nejoblíbenější. Hlavně, že máme v kampani záchrany pilotů vrtulníkama, že jo, ale když se 16 prostě rozprskne, tak nazdar. No. No, ale... A co je ještě teda jako zajímavý info, že vlastně ty kluci, co dělají A4, já nevím, jestli jste postřehli, vyšla F-104 Starfighter mod. Hejte, tak to je ode mě, co se týče výsviku na 21. základního dneska všechno. Já vám všem moc děkuju. Hele, tady to ukončíme, už kluci už se jenom baví, prostě už neprobíhá nic ani v té 21. Takže já vám všem moc děkuju. Díky, že jste tady byli. Zase někdy, hele, mějte se. Díky moc.